Je to tady poslední video roku 2023, náš Silvisovský speciál, který máme podle mě hoši poprvé v historii, protože poprvé v historii tohohle kanálu jsme tu všichni čtyři, což pro mě je vlastně hrozně zvláštní, protože před pár lety jsem to byl já, kdo seděl v pokojíku, dělal videa, pak se s ke mně přidal ty Tomáši hmm. a pak tady máme zbytek našeho týmu, kterýmu vlastně tak jako mezi náma říkáme House Gang, ale jak to říct, jako jsme, jsme redakce, jako víš, ten si Re slovo pomejšli. S tím jsme, kámo, <laughs> Smysl tohohle videa má být takový ukázat vám, co vlastně stojí za takovým jako průměrným českým kanálem, to jsem nás možná podohnotil. Průměrný. nad průměrným prostě českým YouTubeovým kanálem. Samozřejmě to nejsem jenom já tvář těchto videí, ale samozřejmě jsou to tady další tři členy našeho house gangu. to slovo se mně hrozně líbí. A abych vás nějak představil, protože máme tady jako čerstvého nováčka, který je exkluzivní tady, ale k by se dostaneme. Samozřejmě jako prvního musím představit Tomáše, alias máš hrozně divnou přezdívku, kámo, hej. Prč, Kam? hej? Já, ne, já, jsem, já, jsem, já jsem kámo, jsem, přijal jsem Tomáš prostě. Je. Ty jsi Tomáš. <laughs> ano, já jsem, Tomáš já jsem tě, tě, ve videích ti neříkám přezdívku, takže samozřejmě nikdo Tomáše... Nikdo mi neříká kámo. Jako. Měli by začít. Jsem Tomáš. Jsem Tomáš. To v krásném outfitu, pojďme ocenit Tomášovo mm -hmm. jako mikinu, to je, to je nádherný, Jediný si vzal jako... Jediný že bych, vlastně... bych to měl být třeba barevný, že jo? Ale samozřejmě Tomáš edituje, ty jsi vlastně nejvěnější fanoušek, protože jako nemyslím si, že na světě, na této planetě by byl člověk, který by viděl víc jako procent videí za posledních kolik, pět let, protože no. k tomu se dostaneme, ale videa už pět let, což je šílený, od té doby si viděl Každý video, a ne jako, že bys viděl třeba kousek, jsi viděl celý. Několikrát. I to, co neviděli oni. A to, co neviděli diváci. Jo, samozřejmě, dále tady máme Dupyho, což je vlastně druhý nejstarší člen našeho týmu. To je kameraman, ty máš na starost kameru. Pochopitelně kameru, je, mě spíš zaraz druhý nejstarší, jako věkově, nebo jak dlouho se jako... No i v obojí, že jo, vlastně, Ty jo. Jsi, jo. jsi nejstarší profesně i věkem, ty jsi druhý nejstarší profesně jo, i věkem. Jo, ty jsi nepočítal sebe, právě proto jsem byl takový... Jo, já jsem nepočítal sebe. Já jsem senior. <laughs> <laughs> já vy, vypadám tak, že jo. <laughs> no a samozřejmě tady máme našeho Benjamínka, nejmladšího profesně i jako obecně našeho člena Ausgangu, Lukyho což je náš alias grafik, alias náhledkář, alias naše nejmladší, nejčerstvější posila. A vlastně byl už jsi někde jako, jako na internetu? Je tvůj obličej tohle, někde ve videí? Tohle je úplně mé první video, takže je to, je to tak, tady premiéra taková. Jsi nervózní? Trošku jsem nervózní, ale to, to určitě... Hele, já to chápu. Já si pamatuju své první video, nebo svůj... Já si... Takhle, ještě na začátek bych se měl poděkovat Indiánovi, že jsme vlastně tady v jejich studiu a za před natáčením jsme vzpomínali na to, kdy já jsem tady jako třeba byl pro Indiana, to bylo ještě u Fioli doma, ne tady ve Fancy studiu, kdy jsme dělali rozhovor s jako Fiolou a já byl extrémně nervózní, úplně jako, já byl nepřítomný jako vůbec, takže hele, úplně v pohodě, Luky. Já mám radost, že jsme tady dneska všichni takhle dohromady, protože myslím si, že dneska to ani nebude tak o mně, jako o vás, protože, jak jsem říkal, chci, aby tohle video byl takový uvolněný speciální pokec jako poděkování vám za celý rok, že jste sledovali naše videa a taky představení vás, přesně aby diváci viděli, co stojí za tvorbou videí, že to nejsem jenom já, že jsme to všichni takhle dohromady. A mám pro vás připravených jako spousta otázek, i jsem se ptal na Instagramu, co lidi zajímá. Určitě to máš <laughs> Tomáš má určitě připravený nějaký behind the scenes. A jako pojďme se prostě pobavit, protože mně přijde, že v dnešní době vlastně všichni chtějí být jako youtuberi, prostě influenceři. Přitom mně přijde, že v dnešní době, kdy to, když už jsi jako, řekněme, přesně nějaký průměrný, naplněný youtuber, tak to nikdy není. Vlastně já neznám člověka, co by to dělal sám. Spousta lidí má dneska editory, pomalu maskéry, scénáristy, kameramany. Já nevím, jestli vás napadne nějaký youtuber, který by byl fakt na nějaký jako top úrovni a dělal to prostě sám. Asi jako fakt vůbec, no, Tež teď, už minimálně, jestli na toho editora je takový jako one -on one co fakt musíš stihnout. Jo. Moment, když jsi že si řekneš, OK, mám už třeba 30-40 tisíc odběratelů, jdu si se na od, od, editora. Jako jsou blázni, co mají, co mají ještě, jako třeba Steak si do nedávna taky videa stříhal sám, M že? se zdři... si taky stříhal do nedávna sám. No uště. a to si říkám, to jsou blázni, protože pro mě vlastně, tím se dostaneme k Tomášu a k tomu, jak se dostal do jako našeho týmu, tak pro mě jako ze za začátku vlastně myšlenka toho chci editora byla hrozně taková, já bych to prostě nezvlád editovat videa. Víš, že jako ve chvíli, kdy já jsem chtěl dělat... Nějaký... Já když jsem chtěl dělat složitější videa, tak jsem si říkal, že mě to hrozně zabíjelo ten kreativní proces. Já jsem věděl, jako nemůžu točit videa a pak ještě se na to, že je musím stříhat. Já prostě chci točit videa, to mě baví. Ale jako když bych při každém videu měl představu toho, že ty videa musím ještě stříhat, tak bych je netočil. Takže pak vlastně přišel Demon, což byl můj první editor, s kterým jsem se jako to byl tenkrát Fetyho nějaký původní editor, jo, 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 pak jo, se no, s Fetym no. rozhádal, tak šel ke mně, a pak Tomáši, určitě hodně lidí se na to ptalo na tom Instagramu, jak se dostal ke mně, protože myslím si, že k tomu máš co říct. No jako, já jsem vlastně začal původně u Rádi, tam se dostal, uvedriho, může, no, může, no může, uvedriho, tam se dostal úplně jako na random, že prostě jeho editor Iky končil a říká, ty nechceš editovat, říkám, jako můžu, ale nikdy jsem to nedělal. A on, máš dva měsíce, nauč se to. Tak jsem každý den stříhal prostě dva měsíce v kuse videa, který jako nevycházeli. A pak jsme se prostě nějak spolu začali bavit, že jo, víc ještě, s, s Baxem a takhle jsem se jako začal výdat a pak vlastně jsme to jednou jako nabídnul potom co jsem ti řekl, že hele, ten tvůj editor to trošku fláká, jo. <laughs> Já mám takový <laughs> pocit, že jako on tam ustříhne konec a ustříhne začátek a to je celý. A jako bych chybí tam jakýkoliv kreativní proces a takhle. A přitom jako jsem věděl, že Demon vlastně umí dost dobře stříhat, protože on dělal pro Trika 2G, což nevím ani, jestli lidi vědí, že on stříhá se vlastně pro něj furt jako to I je tom, nějaký velký ty... zahraniční youtuber, že jo, streamer a streamer. Dělám, mu právě videa z toho. Takže jsem ti jako takhle to navrhnul, ty jsi mi řekl, že jako můžu zkusit, tak jsem zkusil a pak jsem zkoušel dalších pět let. <laughs> a pořád <laughs> zkoušíš. A, pořád zkoušel, a, pořád a, pořád a pořád to, to vlastně do... zkoušíš a ono to docela vychází, jo, řek. Řek. Ale víš co mě, jako pojďme se pozastavit nad tím, že prostě ty jsi reálně o editování nevěděl nic. Ne, Přesně rád, ti řekl, nauč se editovat, ty jsi prostě šel. V dnešní nádherné době, kdy máš plný YouTube tutoriálu a všeho, tak se to vlastně za velice krátkou dobu naučil. A přitom, což jsem si do dneška neuvědomoval, ty jsi přesně půl nul takový to jako trošku sebevědomí a to, že jako hele, prodám sám sebe. A přesně přišel za mnou a říkáš, ten tvůj editor to nedělá dobře, já to dokážu líp. A já jsem řekl, víš, a přijde, pokud jsi člověk, co něco dělá, tak chceš tyhle ty lidi, ať už máš firmu, ať už jsi kdokoliv, tak chceš přesně, aby na ten pohovor přišel takovýhle člověk a řekl, já si myslím, že tyhle ty věci děláte špatně, já je dokážu líp. Tohle, když uh -huh. ti někdo řekne z pohledu, já se nepovažuji za zaměstnavatele, ale víš, jako, že hledám lidi do týmu, tak tohle, když jsi mi řekl, tak mě to úplně vozbude, já si to pamatuju. A pamatuju, že jsi to video udělal. A ty jsi byl vždycky tak jakoby v tom fakt sebevědomý. A vlastně jako do dneška seš, ale myslím si, že správně, že se hrozně prodal. A já v tu chvíli, ty jsi udělal první video a já jsem vlastně Dýmonovi řekl, nebo a Dýmon mi píše a píše mi, hej, proč vyšlo video na YouTube, který jsem needitoval já a já. No víš, vlastně jsem ti to zapomněl říct. No, končíš. Ale D a on <laughs> a, jestli tohle vidíš, ne. tak jako v tu chvíli jsme se dost nepohodli a prostě Dímon se trošku urazil, což ho chápu, ale vlastně tam byly nějaký neschody, který jako uh, prostě byl slepší, no. Já prostě tak to doufám, jako... to, doufám, že nevíde Roblox bez země, ty jo. Uvidím dostanu náhle. Jo, ten, ten Luky dělá ty náhledy, dost na prd, já je dokážu víc. Ty to bude vygenerovaný AI, něco. A já, hele, Luky, víš. A teď to začne, prostě pod tím videem, tedy úplně vidím, jak jsou ty komentáře. Hele, ten kameraman, hele, ten jako náhledkář, hele, ten editor, a všichni tam budou psát, jak jsou lepší. Jo, Ty vlady. Jo. No za a... rok tady bude se jít 18 jiných lidí, já už <laughs> úplně vidím. Já bych jenom rád právě dodal ještě tady k tomu, vlastně jako, že když děláš něco líb hůř a takhle, tak je ještě strašně důležitý, že jakoby já to dělám pět let v kuse hrozně moc lidí není schopných dělat tyhle ty věci tak dlouho v kuse na stejný jako úrovni a tím se teda nechce nějak jako vyvyšovat nebo tak, ale je to strašně důležitý fakt na hrozně moc lidí na to zapomíná, že oni editují super video, ale dělají ho měsíc. Já mu nemám měsíc na to editovat jedno video, já mám jako 24-48 hodin na toto video udělat prostě. To je taky fakt, jak víš co, jako není, není, umění udělat jednu věc dobře, je umění dělat tu věc dobře 5, 10, yes. 20 let v kuse a nějak se tím posunout, což jako byť ano ty, ty prostě jsi v tomhle tom brutální držák, já si myslím, že taky kluci určitě mají nějaký potenciál, ale jako víš co, Benjamínci tady, jako, co oni ví <laughs> no, pět no, let práce, no, jako. ještě. <laughs> ale vlastně to byl, to byl teda faktor, který vlastně chci, aby se zodpověděli takže spolu děláme pět let, že jo, mm -hmm. je to tak, edituješ tak kolik, šest možná? Šest, sedm, no, už je to A vlastně, zablou. co se hodně lidi ptali, kolik tě je let? To mám nevím. <laughs> to každý rok měnit, 26 nebo 27, já fakt nevím. Ty jsi začal prostě ve 20 vlastně, víc. já jsem začal v 18. Jo, já jsem, a já jsem začal editovat vlastně ještě, podle mě při jsem začal editovat a pak na vejšce a to jsem vlastně dělal, takže jsem vždycky ráno v pět udělal video, to bylo ještě pro vedrho. Jsem v pět ráno udělal video, pak jsem dělal do školy, tam jsem vůbec neposlouchal, dělal jsem náhledku, <laughs> pak jsem to video vydal, pak jsem začal chvilku poslouchat, pak jsem to dělal vejšku a pak už jsem tam editoval, už jsem si řekl, že už nemůžu můžu jako dělat, no. no. a vlastně důležitý je, což vlastně u kluků bude trošku jinak než u tebe, ty jsi v podstatě teď momentálně jako jediný, který vlastně nic jiného nedělá, že jo, že jakoby spíš občas, Jo, bo občas, občas spím, se třeba najíš, nebo si jim, občas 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 se jí třeba. Občas. ale jinak edituješ. No, a editu a hraju hry občas. A to je taky kámo tím, že někdo, ne, úplně jako bokem, ale někdo teďka nedávno mě jako konfrontoval, vlastně jsem mu říkal, jo, já stříhám hause jako pro hause. A on, jo, jo, a to vás dělá víc, že jo, ty dva kanály. A já, ne, kámo, to dělám jenom já. On vlastně, ty vlogy a ty hry, já říkám, no jasně úplně všechno, jako. No. A kolik lidí si myslíš, že to děláš furt ty? To je taky pravda. To jako je, je pravda, že přesně jako za tím youtuberem vždycky stojí. A já jsem si myslím, že pro spousta lidí to i dneska a bude tohleto video vlastně takový jako, já bych si trofnul říct, že fakt zajímavý, že najednou jako přesně lidi řeknou, aha, takže na těch videích a, mě, a, já bych to taky nevěděl, víš, pokud se nezajímáš a nesleduješ v každý video, kde se občas objevíte. Kromě mě Lukyho. Tak vlastně jako může to působit, že to dělám já, Víš, a vím si, že u spousta zahraničních youtuberů, když vidíš pijuce nebo přesně všechny tyhle ty velký YouTube, tak to vlastně se tváří, že jakoby hmm. je to kluk za kamerou, co to furt dělá z pokojíčku, ale strašně často. To jsou studia, které se jenom tváří jako pokojíček a zatím je 20 scenáristů, maskérů prostě a paradoxně si myslím, že to znamená, my tady, co sedíme, jsme i na českou produkci zrovna docela malí. To to Víš, jsme, jsme před natáčením to to tady v Indiánovi jsme se bavili s Fiolou a ten říká, mě fascinuje, že to děláte jenom čtyři. Tady prostě Indian dupy, ty to budeš vědět, co se dostaneme, kolik lidí dělá Indián, což je v podstatě taky i YouTubeový pořád. V hmm. hrách. My ho určitě doporučujeme, pokud neznáte. Tady musíme poděkovat, musíme si trošku šplhnout, protože je krásný studio u mě doma, by to v asi nešlo. Tím se zaplatila ta faktura, tady tím v podstatě. Takže <laughs> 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 teď přes ten kufří, celá hlava. Ale pojďme se dostat k dalšímu člověku, vlastně přirozeně se k tomu dostáváme. Máme tady Dupyho, což vlastně a profesně, já vlastně ani nevím, jak dlouho spolu děláme, je to rok, dva, tři? Rok a půl to teď bude, no. Protože... Rok a půl fakt? No, no. Já bych řek, že víc. Ne, fakt jenom rok a půl, protože já jsem předtím dělal od svých 17 do jedna dvaceti, dvaceti jsem dělal Indiana a jsem tam něco jako jinýho. Aha. A to vlastně potom, já jsem měl už, jako jsem byl najednou v momentu, kdy já dělal furt stejný a jediný, co jsem mohl dělat, tak je o něco lepší jako střih těch recenzí, o něco lepší dubbing, o něco lepší texty, ale mě už to vlastně nebavil, protože to bylo furt do stejný, jako nějak dokola. A počkej, a věti teda kolik? 24, je mi 24. 24. Ono, jako, nevypadá to, ale já jsem mladší než Tomáš. On má. Kecám, jako Luky včera vezl tomu, že dupy moje 30. A jakoby, je mu, 30, je mu, 30. Je mu 30, Ale můžu ukázat občanku, na který ještě ani nemám vousy, jo? tam vypadám na 12. Můžeš ji ukázat, diváci pak vyfotí a pak na dát ale jako v pohodě. Ne, ale No a vlastně my jsme se, protože já jsem na tobě vyrůstal, což bylo vtipný. A my jsme se setkali na uh, Real Geek Party k deseti letům, kdy mimochodem na Real Geeku je merch, že jo, takže kupujte, ať máme prémie. Ale... Oni jsou, jsou naučený, to se mi líbí, jako. No a vlastně tam jsme se setkali úplnou náhodou, kdy já jsem šel, protože tam byla terasa a já tam jdu s Martinem Creepem a nějak se bavíme a on řekl, a už jdeš s náma na vzduch? A já ty jsi host, já, já jsem sledoval svůj skyblock a ty jsi něco zandal, typu, já jsem si spolu ten hlas s tím obličem, kde si indiana, že jo, ty mě znáš a, a ptal se s nějak, co dělám a já, že vlastně teď nějak nevím, co chci dělat a tak jsem nabídl místo kameramana a vlastně, no to bylo, teď 23, takže 2022 to bylo Jarono jaro, nějak koncem jara to bylo. Ale víš co, to byla hrozně bylo vtipná náhodou. situace, že mi tam, já si to pamatuju, my tam sedíme na té střeše takhle v kroužku, prostě je tam creep, seš tam ty, a teď jakoby, já jsem cítil, že ty jakoby fanbojuješ mě, že prostě jako, <laughs> Ej, já jsem tady vedle, <laughs> jenomže, což je nejvtipnější, já jsem měl to samý s tebou, protože já jsem tě znal z toho Indiáda já jakoby, a teď to neříkám kvůli tomu, že sedíme tady ve studiu, ale by jsem fanoušek Indiana, potažmo Nerdfixu, protože tohle je jejich studio a vlastně o tam teď jsem tě znal většinou tvůj hlas a já tam prostě stojím a teď sklípem tam na sebe koukáme a říkáme, ty vole ten dupio hlas, to je prostě insane, prostě víš, jak prostě jsme tam stáli, ty samozřejmě opojený prostě v rámci nějaký party, a teď prostě mi tam vzdupy úplně tak jako více úplně vzájemně, prostě úplně zamilovaný pohled na sebe. Je, na je, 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 jsem nebyl, kámo. <laughs> <byl jim> <laughs> Ale pak to přesně bylo tak, že vlastně jsme se nějak bavili a ty jsi přesně říkal, že nevíš, jako, co, co budeš dělat dál. A já říkal, kámo, a co umíš? A ty mi důby začal vyjmenovat, co všechno umí. Tělo, a já, Prodal jsem okay. se asi víc, jako řekl jsem věci, které ani neumím. jo, ne? <laughs> <laughs> já opět, dupit, co umíš, a on video produkci, kamera, vlastně focení, prostě všechno úplně. A já ty, tak taky člověka potřebuju. A vlastně pak slovo dalo slovo, že jsme spolu nějakou večeři, viď? Jo, tež, a ty jsi tam vlastně chtěl nabídnout pozici kameramana a já. No, já teď dostal nějaký impuls, a teď jsem byl tady na pohovoru v jedné marketingový firmě. Jo, jo, a pak jsme se vlastně domovali a postupně se dostal vlastně jako za jo. kameru. A to bylo vlastně vtipný, že já jsem je chtěl využít vlastně na spousta věcí. A postupem toho času, co spolu děláme, tak jsme zjistili, že přesně vlastně jako se hodíš na nějakou pozici víc než na nějakou jinou, že jo, jo, Což jo je přesně to, to kameramanství, no. že mi přijde, že ti to vlastně sedlo. Jo, ono tam by. Je já jsem teď mám že pauzu od vejšky, ale jak jsem do toho měl tu vejšku, tak ona mi hrozně moc brala i času, ale i nějak nálady. A pak neměl náladu nic jiného dělat. Takže i v tady tom, teď, když mám tu pauzu, jak mi pomohl s, i právě tím, že ty jsi mi pomohl najít nějakou tu věc, co, co konkrétně dělat. No. Jako myslím si, třeba ty jako vlogy, že tam to mě jako i nejvíc baví a nějak mi to ide, si myslím. Takovéhle věci. Hlavně víš, co, zase přesně se to učíme jako postupně víš. mi se jako líbí, že na ten YouTube si nemyslím, že by byla nějaká jako pozice, kterou bys jako nemohl dělat kvůli tomu, že nemáš znalosti. Nebo jako ono to možná platí ve světě jako vlastně dneska už skoro s čímkoliv, ale jako to by stačí se na měsíc, dva, tři zavřít někde v pokojíku, otevřít si YouTube, najít si tutoriál a jako přesně za dva měsíce s může být editor, mm -hmm. nebo tady natočíš pět videí, si to zkusíš tady na telefon, který každý máme v kapse a najednou můžeš dělat přesně pro jako velký YouTubeový kanál. Víš, to mě na tom fascinuje a dostaneme se k tomu i z Luky, že vlastně jako jak jsem říkal na začátku, nechce se být, dneska chce být každý youtuber, ale přitom za každým youtuberem. Už chtě nechtě, stojí další mm. tady pozice, ať už jsou to editoři, ať už jsou to, ať už jsou to prostě kameramani, ať už jsou to grafici. A přitom si myslím, že jako to je vlastně hodně nedostatkový zboží, protože každý mm. chce být influencer youtuber, ale už si myslím, že teď třeba John Marianek to trošku spropagoval, takže si myslím, že hodně lidí chce být editor, ale jako vlastně já si myslím, že dneska hrozně lidí si řekne, tak a chci být kameraman pro, pro youtubery, což si myslím, že je taky velice lukrativní pozice. A, jako, a já sám z mý pozice vím tím, že tady jste se mnou a jako nemáme tým 20 lidí, byť by se nám spousta lidí jako asi hodilo. Tak prostě dneska najít ty lidi je fakt extrémně těžký. A já to vidím podle toho, co mě třeba chodí do e-mailu. Já jsem se k tomu chtěl vrátit, ještě jak se uměl prodat vlastně ty i ty, vy jste se oba relativně dobře uměli prodat. Tak já vlastně to nechápu, že to lidi nedělají víc. Že mě, když mm. už přijde jednou začas e-mail, že hele, Housey, stříhám videa, chtěl bych pro tebe stříhat, tak to je většinou takhle konkrétně slovo od slova to, co mě přijde za to To ti e nestačí, co bys jako po něm chtěl. To no ti no... řek, co udělá. <laughs> ale víš co, to jsou přesně e-maily a čau, hozi, edituju, chtěl bych to editovat, tečka, podepsán tady. A já vždycky říkám, kámo, kde je okázka tvý práce, kde ses jako prodal, jako, když to, kdyby přišel e-mail a přišel by e-mail a ale ten Dupy to dělá dost naper, dokázal bych to líp, Máte tady trošku blbý barvy v těch videích? Nebo je to blbě nasvícený, jako ten. Víš, a tady je ukázka ne. mých videí, co jsem dělal? Nebo hele, tady v tom videu vidím, že by to šlo líp na svých, tak já bych tomu člověku, byť máme Dupyho, samozřejmě. <laughs> to jsem si hrozně teď ve těch e něco napsat, <laughs> ale, ale k tomu se ještě dneska dostaneme. Byla tam velice zajímavá otázka, kterou na vás mám připravenou. Ono, dody, i na vás, nebojte se. A je je. Ale. <laughs> Ale vlastně divím se, že tyhle ty e-maily nechodí. Přitom já věřím, že v téhle zemi musí být strašně lidí, co chtějí dělat kameramany, co jako chtějí dělat editory, protože taky se k tomu asi můžeme dostat, ale já si nevěřím, že by to byly jako špatné práce. Víš, pořád hmm, dosti, byť nevím. jako tady sedíme spolu, tak vy nejste zaměstnanci, to by možná spousta lidí za, jako z, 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 zajímalo, ale vlastně tady tom, když mě řekne jedu na dovolenou, tak říkám, vole, zase musím přetáčet, ach jo, ale jako nebyl, nebo já si nepamatuju situaci, kdybych tě zakázal někam jet. U dup, dup nebo ty jsi se snad netvářil, zakázal jsem ti někdy někam jet. <tějí> já nemůžu vycházet ani z pokoje. řekl, <tějí> zopakuj <až> to. <tějí> jako je pravda, když mi Tomáš nezvedne telefon a já vždycky volám a potřebuji na něco já nevím, <tějí> tak, já vždycky, už má, dostal si od dupy o chytrý hodinky, máš je teď na sobě? Nemám, mě se so včera, včera mi volal, včera mi volal a, a, a říká, proč to nezved? Říkám, já mám odpárovaný hodinky, mě se odpárovali od telefonu a musel jsem to restartovat do továrního nastavení. A pojď, tak řekni, co jsem ti řekl. Nabízel jsme mi určitý věci, které odmítám podstoupit. Můžeme to, podstoupit. já přemýšlím, jak, mů může, jak to můžeme může říct. Může... Já to, co já to jsem, uh, já přemýšlím, jak to říct, family friendly, protože samozřejmě, byť jsme family friendly kanál, tím, že teď už jsme Roblox přesunuli na vedlejší kanál, tak možná už tak family friendly být nemusíme, <laughs> ale já to asi můžu říct, nebo chceš to říct? Ty? A co chci říct? No to, co, jaký zařízení místo chytrých hodinek jsem ti nabít, který by fungoval? Nabídnu si prostě sondu ze South Parku, jak kdyby. <laughs> jakoby, no, prostě anální kolík, který by vyprval, protože... <laughs> <laughs> Ale to je, jakoby, to je jako by to On by to vyignoroval, abych se... řekl. jeho by, by se taky odpárovalo prostě od toho mobilu. <laughs> to prostě to bylo nějaký to rozptýlení u práce, víš <laughs> co? <laughs> by si pak začal sám volat, jo. <laughs> A, nebo já myslím, že by po nějaký době už jako vyhledával, abych mu volal. Jo, víš, jo. Že jako prostě... A ah, já mu teď dneska neodepíšu, jde. Hej, můžeš mi zavolat, anebo mu to zvedat. A že? nebo by to nechal třeba vždycky 20 minut vyzvánět a pak prostě by to zvednu a... To jsme odbočili už trošku někam, kam jsem původně jako nezamýšl, ale chtěl jsem říct to, že vlastně, byť se to influencerství a youtuberství, pardon, jste se na mikrofonu, zdá jako takový ten pík toho jako podnikání a svobody, tak vlastně všichni asi můžete říct, jak to vnímáte, protože za mě i to, co děláte vy, tak je vlastně v jako svoboda v tom, že třeba dupy, mohli bychom dokončit ten tvůj segment. Toho, že ty vlastně neděláš vlastně jenom pro mě kameramane, že jo, byť já nejsem vlastně vloger a tím, že netočíme pomalu ani jeden vlog týdně, tak jako hmm. to bys ty práce moc neměl. Tak vlastně, že děláš pro Netflix, děláš pro Indiana jo, jo, a, a... teď máš ještě čerstvou novinku. Jo, já teď vlastně jsem tam teda něco natáčím a fotím i na tyle, teda to nějaký spolupráce, ale teď právě čerstvá novinka je taky úplnou náhodou, přesně jak když jsi říkal, lehce jsem se prodal, tak jsem, teď dělám TikTok pro Samsung. Což pro mě je jako love brand šílený, a oni měli jednu soutěž na začátku léta, kde vlastně poslali tři lidi, kteří se vůbec neznali, je poslali na tři týdny po Česku a po Slovensku a teď musíte fotit a musíte natáčet. Tak tam jsem se nějak jako prodal, dostal jsem se tam a oni pak, že asi možná budou hledat nějaký další spolupráce. A já jsem si řekl, hej, tak já se pak chci jako prodat ještě víc a nechci, aby spolupráce se Samsungem skončila nějakým tím výletem. A teď jim dělám jako TikTok prostě. Což je, ale víš co, to mě mega fascinuje, jaký krok ty jsi taky jako by udělal. Si, že pár let zpátky k tomu se dostaneme, jsi koukal na YouTube, byl jsi prostě kido. Pak se prostě dostal k Indiánovi, Netflix, víš, a jako by, mně se líbí, jak v této ty pozici přesně můžeš to nabalovat, že to je jak sněhová koule, že tady uděláš jednu recenzi pro, pro Netflix, pro prostě Indiána, nabalí se to, já znám tebe, dostaneš se ke mně, a neříkám, že díky mě se Samsungu, to vlastně vůbec nechci říct, tam se dostal tak jako, že si nabalil ty zkušenosti. Můžete říkat tu značku, nám nezaplatěj. No, ale tak, jsi vzal ty hodinky, tak je můžeš takhle ukazovat, jo? Je a je tím, pravda. že nemáš, tak, je, to musíme říkat. To je pravda, když vole, proč nemáš? No, že mám rozpárovaný, tam jenom píše Neříkej, teď... že se rozpárovali, to, <laughs> to se špatně. <laughs> ne, nemáme bohužel, spolupráci za so Samsungem jako... Vy ne. No právě, úplně. ty tady to report, tady v podcastu jsme měli. Jo, mluvili, to bylo už na čas, no jasně, no, je to jasný, dobrý. A pak jako ta smlouva, takže, řekli jsme to tam 24 krát <laughs> poprosím přidáš. No ale chtěl jsem říct, že vlastně jako jste takový freelanceři, který jako mm -hmm. vlastně, a víš, a já byť a sám víš, že ti to jako nezakazuju, že vlastně, Sami jsme seděli, promluvali jsme si do duše a já říkám, bohe, snaž se. A vlastně vyšel ten jako Samsung. Jo, a já jo. jsem rád, že přesně jako by, když se nepotřeboval, u mě seděl v kanceláři, kterou nemám mimochodem, jako, nebo u mě doma v obýváku, aby jsi seděl jako 24-7 připravený s kamerou. Jako. já se nám využiju, já jsem rád, že tady ještě znatku něco vymyslíte, že prostě tady můžeš dělat cokoliv. A jako by, to je pro mě ten význam toho, že můžeš dělat, jako co chceš vlastně. Já jsem tak v podstatě začínal taky, že jo. To je já pravda, jsem, ty já zase nedělal jenom pro mě, no že jo. No, jasně, já jsem začal, že jo, pro ale jako když si na to vezmu v tom největším prime, kdy jsem jako pracoval fakt hodně, tak jsem dělal pro Vedryho, pro Vláďu, pro tebe. Jen to řekni. Pro Vortex. A ten piola a... běží se. <laughs> tě, nožem a... Takže Takže jako já jsem dělal, a pak jsem ještě dělal vlastně, freelancoval jsem pro jednoho jako biznismena, čeho si. Takže jako já jsem jako dělal fakt spoustu věcí, že jo. Ale víš co, ale jako vlastně můžeš říct i ten proces toho, kdy teda tvý rozhodnutí bylo, vlastně jsem svobodný freelancer, dělám tady pro pět lidí najednou, kdy vlastně pak jsme spolu seděli a říkali jsme si, ale ono to asi takhle dál nepůjde. Hmm. Protože no, víš, jakoby, nevíte, to můžeš to dělat v ono to freelancerství, a včas jsme se o tom kluci taky bavili, včas jsme byli na skvělý večeři, děkujeme, vám to děkujeme, děkujeme. To. No to jsem, no já mi teď <laughs> ale jak jsme se <laughs> to užili. A že přesně jakoby přijde mi, že to freelancerství je přesně o tom, že to nabaleš jak sněhová koula a že jako nemusíš být ta přelétavá, jakoby, nevím jak to říct slušně, prostě víš, jako, že děláš prostě, ale si přesně vybereš ty projekty, který ti dává smysl, mm -hmm. že třeba my jsme spolu dělali a já a vlastně, pamatuj si že já jsem říkal, kámo, jestli chceš dělat tady přesně po Vortex nebo pro někoho, tak jako by klidně dělej. A podle mě si tak sám jako rozhodl, co nejvíc ti dává smysl, čeho si vážím. Vole. protože, <laughs> jako neměl bych asi editora. Ale, ale jako a vlastně děláme teď jenom spolu, že, že jo, jo, jo. Tady, a vlastně a jakoby, asi ani nemáš čas na, nebo vlastně jako dovedeš si představit, že byste dělal ještě jiného youtubera. Kamo, to bych jako už, už bych, jakoby, už, bych doslova neviděl denní světlo, který už tak no, jako vídám občas no. jako... Jenom když jdeš na natáčení. No, jo, <laughs> je a dobejde. to je pravda. A ze kterého pak všichni odcházejí, mimochodem všichni z natáčení odcházejí s takovým pocitem toho dobrý, co jsme to zvládli, máme to hotový, dobrá práce, kluci, a já, dobrý, jak já to můžu jíst stříhat. <laughs> <laughs> Dostaneme se k těm stínejm strangách, kterých taky hodně, ale Pojďme se posunout, protože máme tady Lukyho. To, to, ještě toho jako moc neřek a vlastně po v historii budeš mít takovýhle prostor. No pressure, no pressure. No, po v pohodě. Ale uh, jsi nejmladší z nás. Je ti... Je to tak, je mi 18. 18 let. To je prvé. No. A začal jsem pro tebe pracovat asi v 16 nebo v 17. Počkej, fakt, hmm. už je to takhle. Je to, pořád. Pořád. Počkej, takže počkej, ty děláš díl no, No, my, my, děláme tak nějak na stejnou. No. Do od asi dubna nebo května. Když jsme, jsme Lukyho našli, přitom když jsme dělali nábor. No, nábor, to je pravda. To jak, se dostal, jak se Tak jsem nám. říkal, tyjo, tak zkusím to. Zrovna jsem měl závěrečný práce ve druháku. Ve Já. druháku to bylo. A už nevím, jak to bylo. My jsme vlastně dlouho stragili s tím, že jsme neměli vlastně lidi, že jo? Chtěli jsme... Chtěli jsme... <laughs> My jsme hlavně dlouho stragili s tím natočit toto video samotný. To je jsme pravda. to je pravda. čtvrt roku jsme si říkali, musíme to už udělat. A jsme to udělali prostě až po čtvrt roku. Pak jsme to teda vydali. A pak nám dělalo zase extrémní problém projít vlastně všechny ty applications, že jo? Vybrat si tam někoho. A a jsme, ale poslouchej, to vlastně důležité důležitý říct, my jsme dělali náborový video, kde jsem, je to možná na YouTube dát, to, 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 asi na YouTube, no. je to na YouTube. To na YouTube. Jo, jo. A já jsem řekl, že jsme scháněli, že scháněli jsme Kamerama, kameramana, v té době, že tebe jsme teda evidentně Pak Nějaký nějakýho protože partiáka to... že jsme chtěli jako, a vlastně ty jsi no. měl, To jsme to <laughs> vychytali. A ten a do, že ten prošel mimo výběrový řízení úplně. Jo, jako a to bylo, ono to podle mě bylo ve stejný době, jo, já jsem dělal dělal tohleto náborový řízení, měl jsem v e-mailu spousta návrhů u kameramanu, ale vlastně přešlo se to s Dupym a úplně to jako byla ruka v rukávě. Ale ty jsi vlastně, což je hustý, je. jsi dostal takovou nejvíc přirozenou cestou, kdy my jsme se neznali, nějak jsme spolu nekomunikovali, A ty jsi zúčastnil toho výběrového řízení. Tyjo, můj nejoblíbenější youtuber, co jsi byl? Já jsem na to koukal třeba o česti. Fakt si pamatuju. To je, ale kámo. A prostě jako dupy to měl prostě. <laughs> že, že, že tě čest, sledoval. Že tě sledoval. A teďka si říkám, tyjo, já nábor, tak si tady něco nakreslím. Zrovna jsem neměl čas, takže jsem tady. Nakresl takový. A nutno ta, říct, že ta pozice, je, na kterou se zhlásil, byla vlastně jakoby náhledka. Kreslit náhledy. Jo, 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 kreslit náhledy. Takový divný náhled. A vlastně jste mi napsali, že jdu do druhého kola. Tu si říkal, to jo, tak to už bych se měl snažit. Tak jsem tam na, nakresl nějaký zase dal, další dva náhledy. No a potom jsme, potom jsme si zavolali na, na Discordu a nějak jsme se domluvili, no. Což je ale jako víš, co to je? To mě ještě včas jsme se o tom bavili, můžeme to tady zopakovat. A mě to hrozně haldí. Jako tohle je pro mě věc, jako víš, že já vás vlastně všechny beru jak svoje dobrý je prostě sobě rovným, ale jako vlastně včas jsme se bavili. A strašně všichni koukali, ty vlastně taky, ví. jako byť už to bylo fakt dávno, asi. No jasně. My spolu máme tuhle fotku, tady určitě můžeme dát. 13, to bylo no. z nějaký akce, ty okay. přišel jak fanoušek. Jo, no v podstatě, já jsem, já jsem že ty dělal ty Redstone tutoriály, já jsem hrál tu dobu Minecraft, že Takže jsem... můžeme udělat jako soud, jako můžete si porovnat jako, <laughs> <laughs> jak dlouho koukáte na hus. <laughs> já, A já, já nechci, aby měděl. to znělo samolivě, ale mě to hrozně pak jako Já jsem různý. včera koukal, já jsem včera koukal na, na tvůj kanál, dal jsem to od nejstarších. A Viděl jsem tam to video, který si pamatuju, byl to pak Toy Story jedna Minecraft prostě první díl z Toy Story Minecraftu. Tak to, to bylo, to bylo, to bylo, to s... bylo kdy ty, kdy, a ty jsi viděl všechno? Já ale jsem, ne? já jsem viděl podle mě fakt úplně jako úplně ten začátek, já jsem i koukal na ten tvůj druhý kanál, co jsi měl ještě ten svůj How's pokém. Gaming? No. Takže, ale já jsem jako, já se pamatuju, že s Ježíchem, když jste začínali, tak vlastně všechny tvoje redstone tutoriály já jsem musel vidět, protože jsem vole potřeboval postavit dveře, aby se hejbaly. Já potřeboval jsem, aby se mi všechno hejbalo. Což mimochodem jsem hrál na Minecraft serveru Indiana. Tam se jsme hráli, že tam tak tam byl, to si pamatuju, že ještě dřív. Prostě jsem tam potkal spoustu kámošů, se kterými se to teďka bavím že Minecraft, jako to bylo takový to, co mě přivedlo jako vlastně ke všemu, ale zároveň A chceš pokračování kruhu. Já když jsem dělal Redstone tutorial, tak jsem se scházel taky někde na tým spíku s Geloem, což je tvář tady Indiana. <laughs> a řešili jsme spolu Redstone a on, ty mě, koukám na ty Redstone tutoriály já, já, koukám na Indiana, tak jsme spolu hráli Minecraft. Gelu, mega tě zdravím, byly to skvělý časy. My jsme, my jsme mimochodem na serveru Indiana měli jako náboženství, a víš, jaký byl jedno z nich? To bylo GELUISMUS! Galu Geluismus, ano, GELUISMUS! aktivní Discord Geluismu. Jo, jo to no, no tak já jsem byl u zrodu prostě, no. Do. Takže já úplně od začátku vlastně, no. Takže to, to asi netrufnete hoši, ale dupy asi hledal. Já našel přímo to video, byl to, já si pamatuju totiž den, že to vyšlo na YouTube a v ten den se na to narazil, bylo to Minecraft Box Skyblock 2, 15.10.2011. <laughs> Skyblock. A od té doby se dostalo, aha, oh, jak to vygeneroval, a já jo. jak prostě malý kido, jsem furt uh, zapínal a vypínal Minecraft, vytvářel jsem nový mapy a čekal jsem, než mi tam vyskočí nějaká mapa jako skyblock. A já jako seed jsem tam psal, skyblock prostě. A... Pak mi až došlo, jo. jak to funguje, a já, já jsem byl hrozně moc hloupý, protože tam si říkáš hned, v začátku musí dělat generátor kubblestoneu. A to vždycky pokazal a vždycky jsem z toho udělal obsidia. Já si myslím, že série jako že Sky Block, která, teda, myslím která je jedna z nejznámějších jako Minecraftu, tak přesně vznikla třeba až na po třetí, protože se mi stejně stalo moje Já už jsem začal, je tady nová série, nová mapa, kterou nikdo nezná, SkyBlock, A teď jsem si postavil ten kobl, který nená, ten to ukop a je. Yeah. A yeah. <laughs> já jsem si myslel, takže. Takže od bloku a ty jsi říkal Luky od to historiál a to byly nějaký ochutnávky. To, to, byla, to nebyla ještě nebo ochutnávky, ne, to byla, to byla nějaká taková To byla série, mapa, yes, prostě yes, mapa. Yes, yes. A bylo to asi jo. před deseti lety, nebo tak nějak. No. Ale pojďme se vrátit k tomu, že teda přesně být, jak vlastně to i pro vás musí být v podstatě jako. Já nevím, jak to říct, my máme možná hrozně takový jako generace set slovník, ale prostě halus nebo halda, prostě toho, že jste teda byli takový jako děcka vlastně, fanoušci. A najednou tady prostě sedíme a makáme spolu. To mě hrozně rozbíjí, víš co, jako... A já, já, já jsem byl taky kino teda, jako tam v 18 letech. Což teda teď ale nikdy já nevím, jak se to děje. Já luky, no. prostě já nech si, já až v 18. Může, a malý, jsem a jsem to zvuky. Luky. Já, taky může. Může. Taky... já si tu, ten, ten tvůj hrnec, jak jsi viděl, jo. jak no, jsi točil rozhovor díme, tělo, ano, s Gogem. úplně, no. A rukavice ještě takový ty. To, to, bylo v jednom to jsem ukrad a ty mu A ty měl rukavice, to nevíš? Jo, vím, vím, nešim, ale, nešim, ale já si právě pamatuju ten rozhovor, že je Rozhovor to se choval jak totální idiot, jo, do dneška, no, to, já, to je já, na YouTube. A oh, já mě my. úplně jímá, už jsme taky na to reagovali, někdy na to můžeme reagovat společně. Já můžeme Znova. To ukázal. Jo. Ty vole, no ale je to hustý a přijde mi, že vlastně to je message jako pro lidi, že jakoby se zaobírat tím, co vás baví, že prostě YouTube vás bavil. A aspoň, když jsem začal dělat s Dupin, tak Dupy, říkal to i v nějakém tom videu, kdy jsme jeli do Five Guys, říká, já jsem začal dělat s váma, protože jsem chtěl být v tom youtuberském kroužku. Prostě, že jako vás bavila asi hádat tak komunika. Stejný, jo. To je já ale masakr, z... že jo. A kamo, ještě jako, když to vezmeš úplně jako bokem, jak jsem se dostal jako ke stříhání, když bych vzal jako fakt ty kroky zpátky, jo, kdybych měl zanalizovat, jako, jak jsem se k tomu dostal, tak zlomový bod pro mě bylo poznat, že jo, Vedryho. A Vedryho jsem poznal přesto, že se nastěhovali s Baxem a Herdou do hostivic. Mm -hmm. A tam měli, že jo, ten jejich house tady ten moment jakoby, se stal jenom díky tomu, že jsem začal bavit s Herdou, se kterým jsem se seznámil, že jsem dělal cosplaye a byli jsme spolu vole na Asus Finals. Ale poslouchej, jež... to nikdo neví, ty s Herdou dělal, jak se jo, má to German. Jarvan. Jarvan, ty jsi, dělal, jsi mu dělal, to no, je hrozně, jediný no, má do dneška vlogu, že jo? No Esuba to používala volena na promo a ní. někdo mě to A tu korunku, korunku zvedl, ty herdovi. Jo, jo. To nikdo neví, kámo. Ty lidi, co znají herdu, sledují, tak úplně to vydá. Wow, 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 to, já mám kámo všude. Ale vlastně, jak je to přirozený, že ty se tam fakt nachumej, že vlastně jako jim přijde, že stačí chtít a přinést něco těm lidem. A vlastně se tam dostaneš, víš, se úplně chtě nechtě, že tady přišel za bum, udělám ti korunku tady z a najednou bum, seš tady moje editor, tady si sedíš ve studiu ve svý super a jako... Tak já to je moje nálada celý můj život. To je to random, <laughs> to <kulku>. prostě, no? <laughs> <laughs> Takže to mě jako fakt baví, ale chtěl jsem ještě probrat jednu věc, nebo asi ještě probrat víc, protože myslím si, že máme hromadu času, ale co říkalo vaše okolí, potažmo rodiče, potažmo já nevím kamarády, protože víš co, přece jenom Luky se teď pohybuje, ty jsi pro mě taková brána mezi jako mladý lidi, já jako nemám hmm. už běžně v okolí kolem sebe lidi, kterými bylo 18 Točný, a míň, takže co třeba u tebe? Což ty to máš asi vlastně nejčerstvější, co říkala mamka na to, že jdeš jako pracovat na YouTube, já... nebo kámoši ve škole, víš co, chodíš já mám ještě takovou že vždycky jsem přišel domů a táta vždycky přijdu do obyváku, tam hraje tvoje video a táta vždycky já. už vydal, už vydal nový video, koukám já. na náhleďák, dávám ti, dávám ti tam lajky, aby to, aby to jelo a já. Tati, to je, to je, pro Kubu, ale dobrý, super, díky, ať, ať to má zhlédnutí. A, a von. A dal jsem to i na Facebook třeba, no? a, a je to tam prostě. na Facebooku bez příspěvku. No, takže, uh, ale samozřejmě, jako odrazovali mě od toho první, protože se báli, abych uh, neukončil se školou, neukončil školu. Ale, vnitř, ale maturita, správný. jako musím, teďka budu maturovat, jsem ve čtvrtáku. ale jako mě to baví a pro mě fajn jako přivídělek zatím. No, ale poslouchej, a takže ty rodiče, když si jim řekl, hele, mami, jdu pracovat pro youtubera, tak jako věděli, o co go? Nebo jo, tak... Už v dnešní době je to teda v dnešní takový, dnešní době že, že rodiče ví, no. dnešních mladých lidí, já budu mluvit tak totální boomer. Už jako chápou teda, jo, co se děje na Myslím si, že kdybych to řekl třeba před 6 lety nebo sedmi, tak by na mě koukali hmm. fakt divně, jako že on ti bude platit a kolik ti dá, jako... <laughs> a co třeba teda kámoši ve škole? Ale to, ty, z toho byli odvařený, že já budu nějaký s, no, pracovat s, s, nějakým slavným jako člověkem, že ty na toho jsem koukal taky a hej, zrovna ten nábor jsem viděl, chtěl jsem ti ho poslat, ale neposlal jsem ti ho. A já, no, a tak na ale všichni... počkej po videu, jak půjde po té škole le, a budeš tam úplně jako chodit a všichni půjde, bo, to je on, to je on. To jsou dva, dva scénáře, buď to tak, anebo ho všichni... Jenom a nebo brzy. nebo se vždycky koukám že třeba... Uh, bíru jako, jo, to dostane tu jako buuuu. To je ten, no, ten kit, ten na YouTube kanál. Prostě. Ejde se bavíš s takovým malůzrama, ježiši, a co to měl, ten Tomáš máš na sobě, to si děláš randu, to je tvůj kámoš, ježiši. No vždycky vídám malinký děcka, který mají tvojí mikinu a vždycky říkám. Ty kde byste věděli vedle kostne? Teď už budou vědět, teď už za tobou budou chodit počítáš s tím, že se to může stát? Počítám s tím. Protože třeba by už se to děje, že? No, já se třeba vole, v regále, mezi regálem a v Lidlu jsem se fotil. To bylo asi nejhorší, co se mi zatím jako stalo. To může být horší, to věc. Já, já vím, já, jsem, takhle, já, jsem, já mám kámo, výhodu, že jakoby fakt už dlouhou dobu se bavím že, s lidmi, co jsou jako infusrandy a youtubeři. Takže já jsem, kámo, vokoukal takových fint, jakože třeba v životě nikomu nikdy nepodat ruku, ale vždycky pěstičky. Jestli mi někdo podáte ruku, já ji nepřijmu <laughs> takhle. Vždycky, kamže že to je nejmín cringe, je to rychlý a prostě říkám, no, byli čus, Pch, Pryč. Ty tady hmm. dáváš úplně influencerský jako insight, abyste to pochopili, protože mezi youtuberama jsou jistý vzorce chování, který se prostě chtě nechtě naučíš, protože když třeba jdeš na akci, jako jsou for fans, youtubering, já vím, vy jste měli, jak to jmenuje, Showtime? Showtime, no. Showtime kde prostě se potkáváš s hodně lidma, tak ty zjistíš, že nějaké věci prostě nejdou dělat. takže mm -hmm. jako, ty lidi upozorníš, vypni si ten timer na ty selfie fotce předtím, že tady. Ne, to vždycky udělají. Ale to je jedno, ale třeba je dobrý insight, což myslím, že lidi mohli že youtuberi už si zjistili to, že podávat si ruku s lidma, když za ten den potkáš tisíc lidí a všichni si chtějí podat ruku, je nesmysl. Protože má to spousta věcí, jak říkáš. Když takhle za toho přijdu, podej mě prosím tě ruku, jakože se to a, te, a vždycky se stane to, jakože, uh. Oh, jo, oh, jo, jo, jo. jo. Mm -hmm. oh, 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 yeah. <laughs> a teď jako tohle je vždycky. A není to chyba tebe, není to chyba těch lidí, prostě to se ti stane. Když si podáš tisíc handshakeů za den, tak prostě máš tu šanci, že se to stane velice jako velkým míře. Řík, Takže se jednodušší je prostě podáš a já prostě, ej, tam tam nemáš yeah. moc jako místa yeah, faka. Yeah, a jasný. další věc samozřejmě, a byť to zní asi divně, tak je ten hygienický faktor toho, jako podej si ruku s tisíci lidma. Mm. Jako to prostě, já jsem měl období, kdy po každý akci, co jsem se výdal s lidmi, ať už to byl YouTubing for já byl vždycky nemocný, ale fakt tak jako mm. hnusně nemocný, že druhý den jsem se fakt probudil, kdybych měl tu nejhorší kocovinu. Jak prostě podle mě do toho těla dostaneš tisíc mixů různých jako bakterií. Což jako hej, to si prostě podle mě nikdo neuvědomí, ale jako patří to k tomu. A přijde mi to vlastně zajímavé to tady zmínit. No a ale... pak, ještě, pak ještě byly trendy v objímání se. A teďka ty, ty 30 lety, přijde za tebou desetiletá holka. O <totým> tom Pedro, jako mně se to zase tak nedělo, byť jako jsem tuhletu tu éru z těch ještě relativně, jako, nebo považuji se pořád za mladýho, byť mluvím jako boomer, ale jako jo, věřím, že už u nějakých to tohle je divný, že? Když Pedro popisoval, že přesně jede v metru, nebo dupy, by to taky měl asi divný, když by za to v metru přišla malá holčička dupy, jak to je, právě jako v tady tom toustí, že jako, když už za mnou, jako když mě už někdo pozná, to jsou většinou kluci, ale když už třeba na nějakých akcí nebo i někde přijde jako holčička mladší, tak většinou chce jen fotku a víme, že se stane, a že, co se ale naučili, zeptali se, můžu tě obejmout. Že jako nepřijdu a ne, ale ahoj, můžu prosím tě fotku, jo a nevadilo by ti, kdybych, kdybych se s tebou objela, že už se zeptaj. A dupy. Ne. <laughs> ne, ne, ne. Ne, pěst. Neobejme se. Ne. Ale obejmání ještě v pohodě, jako... A co ještě horší? Pusy na tvář, třeba. Ty bar, jak to... Ty to stál, aby se to tady dělal, ne, ale... Dělal jsem, nebo jako nechal jsem, si dát. Dělal jsem to. Tak, no. <laughs> no, takhle, jako nechal jsem si dát, no. Takže prostě, jak můžeš dělat pusy na tvář a já. Tak jo. Desetiletá holčička. <laughs> to mi Kuba 25 dělaj. let. Asi ne, já už jsem dlouho nebyl na žádný velký akci. My na tom, jako tady, u nás to není zas tak, jako v rodině se to dělá, ale mezi cizíma lidma mi to teda nepřijde, že by se to dělalo jako dělal tak často. Že byl v Itálii, kámo, byl italský youtuber. Ty vole. Dostal pusinek. Mně třeba přijde, vyprávěla, jak to, atopé a to je volbučím, jak to funguje třeba v Brazílii, že tam jako to mají, tam je úplně běžný, jako že jdeš se líbí s někým, tady se líbáš jo. s dalším člověkem, tady se líbáš prostě úplně jako magařina. a to trošku odbíháme, ale jako jsem rád, že to vlastně tady trend není. Jako... to by se bude prvé nemocné. to jako... by bylo nemocné, ty vole. No, takže pojďme dál. Co třeba, co já si pamatuju, že ty jsi mě pak vyprávěl, jak teda jsme se domluvili, že teda spolu bude makat. Hmm. Tak ty jsi to doma taky nějak jako musel prezentovat, jako co se bude dít, ne? Jako... Jo, ono jako naštěstí, uh, moje ségra tam mě tady tam asi nejvíc podporovala v jeden moment uh, se švagrem, že vlastně oni byli, oni se podívali na tvůj kanál, a pak, ty o, jak to je hustý, že, jako, že pro něco jako, to máš v CVčku, ty varia, a já se, já se někde jako dveře, že oni to brali čistě z toho, jako business pohledu by se dalo říct. Moji kamarádi, že jo, protože poslední dobou se nejčastěji, jak jsem se i přestěhoval, protože nejsem původně z Prahy, tak kolem sebe máme kamarády, kteří taky tvoří jako, to, jak ty si krásně řekl, influencerandy. Že byl jako, to je hustý, tak mu vyříš, že ode mě má nějakou zprávu a že mi dluží šíši už třeba jako dva roky, <laughs> ale... Jenom chodem furt jsme na šíše nebyli, na ty půjdem na šíšu, jo. No, ale, tak ty to taky bral, jakože, to je to musí být hustý, to zrovna jako pro něj, tak ty to bral jako nadšeně, ale třeba moje rodiče, ty už nad tím lehce jako mávli ruku, protože ti si tady tím prošli se mnou, právě když mi bylo sedmnáct, když mi bylo šestnáct, tak jsem se lásal do Indiana, a přesně v den mých 17. narozenin mi volá Fiola, a to jsme šli na Skype. žádný Discord, jsme šli na Skype a tam se jako domluvilo, jo, a ti pošlu smlouvu prostě, jo, je to fajn. Tak tam se to muselo vysvětlovat, Aha. No já ty potřebuju do Prahy sedět pro mikrofon a pro Xbox a budu dělat jako videa. Jak jako budeš dělat videa? A jako nedokázali to pochopit. Tak tam uh, to bylo nejzvláštnější. A to je právě poznámka, kterou mám napsanou. M moje rodiče nechápali, když pak i viděli, že se bavím jako právě s Natilou nebo s tebou, že to vydělává. A proč by to li ty lidi jako, sledovali youtubery a proč by jako jim někdo za to třeba i platil jako za marčato? a já říkám, to je stejné, jako když ty si dřív sledovala prostě v televizi všechno párty a podobně, jakýhle ten zábavný jo, show. Alo, alo. To prostě ten zábavná část z těch různých pořadů, které běžely a byly v divadle, všechno, to se vzalo a teď se to přesunulo na YouTube. A nemusíš entertainment, platit. No? Entertainment. Jo, jo, právě. A nemusí se. Jen třeba ty rodiče, že ho neznají jako slovo entertainment. On no prostě, <laughs> že ho tam je musí říct zábavný pořady. A prostě to je cokoliv, co tam dřív bylo v té televizi, a místo toho, aby si měl drahý studia, aby si měl divadla pro všechno, tak ty to máš prostě u někoho v obejváku nebo nějakým malinkatým kanclu. A menší tým a úplně bohatě dostačí. A toto nahradilo ty televize, no. A tím, že jsi to máš najednou obrovitánský výběr, tak si najdeš to, co tobě přijde nejvtipnější nebo nejzajímavější. A jenom v ten, moment, v ten moment to najednou mamka jako pochopila. Že má takhle kdy kamarádky jako nechápaly, že nikdo si může pustit třeba bit tour. Já říkám, no jo, Jestli ale no. dřív běžou no, na MTV jo, ja. Welcome to my crib, kdy ty celebrity ukazují do své baráky a ty lidi dosledovali. Tak ty to jenom sledují u těch youtuberů prostě. A najednou ten moment, to hlavně tím mým rodičům začalo doskakovat. A taky to trvalo třeba i po třech letech, moje mamka furt nechápala, co to přesně dělám, že hraju videohry a to mi vydělává tamhle na oblečení na něco. A... To, by to bylo stejně, ne? Že já jako jsem asi... slova doslova jako by se nikomu ani nesnažil vysvětlit, co dělám. Já jsem <laughs> se na počítači, vět, Já jsem takhle za A, ano, když jsem byl malý, jak mi vždycky říkali, ty furt u že to bude úplně k hovnu, že to řeknu jako na rovinu. Říkám, já vám počkejte. <laughs> <laughs> tak, tak začal, začal, jsem, začal jsem doučel, ještě mezi jsem dělal pak nějaký brigády a poslední, co jsem dělal, tak byl jsem chodil doučovat angličtinu. A říkám, mám, co, už na to nemám čas a kam už mi nabídnul prostě práci. A absolutně jsem se neobtěžoval s tím cokoliv vysvětlovat. Prostě jako by se mi řekl jenom jako tohle to se teďka stane a takhle to prostě bude. Začal jsem to dělat. A prostě po nějaký době jsem se zeptala, tak co práce, říkám, a mi to peníze, o, dobrý. A teď se kouká občas mamka, takže už mi pár že zdravil do Můj táta podle mě furt neví, co dělám, furt jako si myslí, kam, co si myslí, že točíme jako <laughs> filmy. To je, jako, to je, já prostě i když se bavím s někým cizím, tak já vám prostě řeknu, jako, co, jako, děláte, říkám, filmmaking. <laughs> vždycky, musí to znít honosně a chytře, kámo, to je celý. Jako... Je to tak. To já to mám takhle třeba u babičky. Ty nevědíš, že vlastně vůbec něco mám třeba. Že vždycky brácha já jde na brigádu jeden, dva dny, řeknou, co, co, co práce, jako dobrý, ale mě se nějako skoro nikdy nezeptaj, protože vlastně já jsem pořád doma, nebo když přejdu ze školy, tak jsem doma, a vlastně já pro tebe pracuju, ale přitom eh, oni to nevidějí. no. Víš se tam je to mě trošku jiný ještě tím, že jsi na té škole, víš co, že prostě to možná nevnímají tak, že jako vím že spousta tvojich vrstevníků to jako asi víš, jako není běžný, že v 18 jako pracuješ, že, jo? Jak no tam to, se prostě... bojím, že až skončím školu, tak se mě pak zeptaj. a co vlastně, co, co vlastně budeš dělat, když nejdeš na vejšku třeba. Hm, To víš, že se stane, já jsem tohle to měl taky jako, už pár let dělám. <laughs> <laughs> to, je to co do teď, oh, tak kdo má v 18 třeba jako tři praxi, že jo, v nějakém oboru, to... to... jsem právě chtěl, že jsem, já jsem pracoval, dělal jsem grafika na polepy aut, jsem dělal v 17, no první jsem pracoval jako skladník, pak, jsem měl, pak, jsem měl, praxi na, střední, jsem se musel sehnat a oni mě uh, nabídli práci, že mi to jde, tak uh, jsem tam začal pracovat a v ten měsíc stejný byl nábor, takže jsem, <laughs> v ten, já jsem tam pracoval hmm. asi měsíc a pak si říkám, ty, ale tohle by bylo ještě lepší. Takže jsem měl pak rok práci jako i grafika v polepech, ještě do toho náhledy a ještě do toho školu, kterou mám třeba od 8 do půl šestý. A jako je to náročný, takže já jsem vždycky byl ve škole, přišel jsem domů, doma jsem udělal náhled, šel jsem spát v jednu, pak jsem, nebo jsem měl třeba, byl jsem ve škole od jsme Přišel jsem v půl druhý do práce jako na grafika, do polepu, a pak jsem přišel až domů a ještě jsem pracoval na, na náhledech. Ty jo, jako, okoholik, ty jo. Bylo to náročné, ale jsem takový Málo okoholik, práce, je to víc. Třetí <laughs> kanál, na který můžeš dělat Jakoby Ty furt si jsi spát a jako, já to jsem zjistil za posledních pár let, co máme dva, nebo teďka je zase vlastně, rok, že jo, co máme dva kanály. Zjistil ještě jsem, ne? Ne? že si ještě každopádně ne? můžeš vždycky uříznout trošku spánku. Na práci ještě. <laughs> Dá se, no. No ale počkej, tím se dostáváme k další otázce, na kterou teď už si možná trošku jako narazil, což na co se hodně lidí na tom opověděl, Instagramu. To <laughs> hodně lidí se ptalo, jaká je práce prostě vlastně jako pro mě, jako jaký jsem šéf, jak to zvládáte, jako a tady si myslím, že vlastně paradoxně bude mít nejvíc jako věcí vlastně to máš, protože jako si, co <laughs> Já se tady otevřu položku prostě ohodnocení zaměstnanců. <laughs> prostě budu jenom škrtat, ne? Ale jestli dát prémie nebo ne? Já jsem hlavně takhle. By, <laughs> můžu začít kluci můžu, prvn... začít kluci, můžu začít kluci, protože ty hádám, že to ubejš nejvíc, ale jako... No já hlavně, jako bych jsem si prošel vším tím, co oni dva ještě, že jo? Já jsem i točil, i jsem dělal já náhledy. Vlastně, to je pravda. Já no tak... jsem dělal úplně všechny práce. A to, je, to je, pravda. No. Jednou, vlastně jeden čas si dělal, že si setapoval kameru. Já jsem to nikdy dělal nechtěl. A, jako. a, pak jsem, a pak jsem, když jsem dělal s Bad Dream, tak jsem dělal i náhledy jsem dělal videa a náhled. To je pravda, no, vlastně dlouhou dobu jsem měl na Instagramu v bihu, že jsi thumbnail designer. A já hej, to tam máš, mě <sumý> ty to můžeš mít, a on pro mě udělal dva náhledy, ty a měl tam bude deset let napsáno thumbnail designer, a já jak ho thumbnail designer. A to se měl jsem mě jako, že to umím, že jo, ještě předtím, ale teďka jsem dělal nedávno a ten byl, kamo, byl libovej náhled, zachránil jsem ti život. Ty asi náhled, na co jsi dělal náhled? Na toho Henry Stickman. Já jsem úplně odporný, je hrozný. A Tomáš, to máš mě ty vydáme video, neúspěšný. o Tom, ty vole, ten náhled je na hovno. tak udělal jiný. A Tomáš si šel udělal A jako udělal ho jak jako co? Já jsem že... bacha, on se ti do toho trošku cpe, jako. A ne, dám, se na ně Takhle, ale já nevím, já nevím jakoby absolutně jako ní, <coughs> ani, a to byl stickman, a já ho stejně nevím kreslit, takže jakoby, já jsem to si jenom vyfotoshopoval, ale jako s photoshopem docela umím, takže. Jsem tě pak učil nějaký Fenty, že jo. Hmm. Vidíš, že jsem měl nějaký designerský schopnosti, se ti předal dál. Jinak já jsem taky celé. chvilku pracoval pro Vedryho, že jo, to potřeboval pomoc, A jsem náhledama přištěný, ale udělal jsem asi 10 Japonské, tak, tak, tak tak tak, něco, něco z toho Ale pak už jsem nespal skoro vůbec, takže tam se to nějak nedohodlo pak, no. To je ideální stav, jestli jsi nespal, že jo. To znamená, že využil 100% času. No ale teda, hoši, otázka na vás, a jako může to být klidně upřímný, a jakoby nedotkne se to vašeho odnocení, jako teda lidi určitě zajímá, jaký jsem šéf, já si to rád poslechnu a jakoby Tady v určitě dostanu nějakou baseballku nebo třeba taser. <laughs> tady fakt jako baseballka je. <laughs> tady je i ten uh, krumpáč, takže... Nejlepší bylo, kdybych jako odešel a vy to mohli říct, stali jako já budu... Když to video vidíš, já bu to je, nejmožný, pravda, to je pravda. Takže jako... Když to bude koukat, někdo to uvidí, budu já, možná a, vy dva. <laughs> ale počkej, to bude tak jako za dva týdny, takže v tu dobu už můžu máte, být třeba Máte čas opustit země. země, co jo? Můžeme někam odletět a ztratit se. Já se vás najdu. <laughs> takže, Luky, povídej, jaký to, <laughs> je? Jaký to je? Já asi no. nevím, jaký jsem šéf, jako jsem teda přísnej, nebo jsem. Já, písnej, ne? já se ne? trošku bojím, co řekne. Jako... Tom... <laughs> <laughs> jako já to trošku tuším, co řekne, ale, ale pojďme, jako ty to máš nejčerstvější, tak povídej. Já to mám nejčerstvější, já jsem zažil jenom pár prací a tam, tam to bylo hodně předávání. Tady to je občas taky, že pošlu náhled, já si říkám, ty, to je bomba. A ty, přidej tam víc saturace a vybarví to úplně. Najděj a vždycky si něco najde, tak si řekne, ty vole, ještě, ještě, třeba, uh, jako tam něco chce přidat a já už na tom strávil ten čas a už chci jít spát a ty, ale ještě bych tam přidal tohle, nebo ty ale Luky, musíme to, musíme to přeměnit, musíme změnit ten, tu postavu, to nemůže být Jsi takhle. Měl zahrát, že už spíš dávno, bude to ráno. No ale pak, pak mi přistane práce na ráno a já to budu muset Aha. dělat ve škole a ono to musí do šesti prostě vyjít. Takže si vždycky nastavím, jak to, jakože, kdy to udělat a dokud to nebudu mít, tak nejdu spát a jako, teďka jsem měl třeba nedávno krizi a do toho se mi nedařily náhledy a, a vždycky hele, tyjo, já nevím, co s tebou je, jako. Já jsem, a to jsme vlastně to a já jsem poprvý, byl úplně z toho, jsem já, jsem to já jsem se skoro, já jsem se skoro z toho jako zhroutil, <laughs> protože mě to neško, nešlo ve škole, do toho tady náhledy, třeba čtyři náhledy už mi nešly. A už mi říká, a tak se se bál, tyhle, on mě vymění. On si začne hledat někoho jiného, napíše AI-ku, ať, mu napíše. A já, až má až tam dej designera přímo tady, ty jsi lehce vyměnitelný. No. No. takže, tak jsem říkal, ty a tak naštěstí už jsem se z toho nějak vyhrabal a půjde to snad dál. Tak jako tam ti hodně pomůžeš, že děláš tu školu, kámo. To, jako to to o tom bavili, myslím si, že jako ještě spolu, včera jsme se o tom hodně bavili, jako, jako budeme dělat velké věci. To se ale těším. Potřebujeme čas, no, je to jasný, protože to asi uznáte všichni, jako já mám prostě takovou vlastnost, kterou si myslím, že asi je třeba, ale jako je to trošku zložitý, jsem jako puntičkáš na ty věci. Ne, jako jsi brutální hyní dopich. ale jakože neskutečný. Já Bez chodem, filtru ještě k tomu já, já, bych jenom jako hrozně rád, jenom jako ti řekl, jak začínají naše porady, když koukáme na vlogy, protože to vůbec nevíte, ale já vždycky jako by se stříhám vlog a my pak s Kubou máme prostě, s Hauze máme poradu, kde se zavoláme na Discordu a koukáme na to společně. A každá porada začíná, nebo respektive končí, když dokoukáme ten vlog slovy, to je na hovno, skrepujeme to celý znova. Jo, a, a teď, ale to je, vtím, ale to je už je to ze srandy, to už to říkáme ze srandy, ale jednou, jednou dvakrát jsme si jako to říkali jako, tvoje, jako vydáme to, nevydáme to, dokonce mám pocit, že některý videa jako jsme občas, upřed... jedno video jsme určitě skrepli, ale to byl gaming teda no, a to bylo kvůli tomu, že. Ale to je výjimečný, já si no. myslím, že jako spousta, kdo toho skrepuje víc, ale jako, je pravda, že jako málo když jsem spokojený na první dobru, a to si nemyslím, že by bylo tím, že byste to dělali blbě, ale prostě já mám prostě zlozvyk asi toho, aby to prostě vždycky bylo jako perfektní. Nebo že víš jako ono takhle, ono vždycky najdeš něco. Já ještě to mám ve fázi, kdy už si i u těch náhod říkám, tam bych změnil ještě 20 věcí, ale už mu to nemůžu poslat po 150, no, prostě nestíháme tak dobrý, u vlogů taky nestíháme, já říkám, napíšu mu to ještě, ne, necháme to být. <laughs> prostě už by mě zabil, prostě. No prostě, ty by to hlavně řekl že to je vždycky do uší, a nejlepší, Já jsem si teďka viděl takový mým, že jako, tam mluví ten nějak, nějaký, nějaký jako editor a že, hele, jako klient a editor, a klient říká, hele, já bych jenom jako, super, jenom bych vyměnil tady tu hudbu. A ta představa toho klienta je, je že klikneš jo, je. a hotovo. A ten editor. Ty na další tři a hodiny, ty vole. Jo, vlastně. Prostě. časovaná, Já jsem ti poslal nedávno ten mým z toho Titanicu, ne? Jak on se tam loučí s ním, prostě, jo, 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 jako quick music change, ty vole, <laughs> prostě editor. A prostě se a, to a, a, zpátky, jo, <laughs> jo, a bylo to 84 <laughs> let, prostě. <laughs> <laughs> Jo, jako, ale víš co, to si paradoxně myslím, že zrovna u editování i u grafiky, tohle je prostě jakoby a furt všude, víš co, jako to je prostě ta špatná stránka té práce, kdy to prostě musíš předělat, víš co. Že já věřím, že i v těch polepech, nebo grafických designéři a editoři, který tohle sledují, tak prostě ho, bohužel, asi to k tomu patří, ne? No hlavně ty si furt to musíš brát tak, že jakoby ve my jsme prostředek k realizaci tvý představy. Jo, my nejsme jako samostatní. <laughs> se tam <dá> směje. <laughs> <laughs> takže takže my se snažíme dělat něco s myšlenkou toho, jo, dělám to tak, aby se mu to asi líbilo. A čím, čím vlastně, já, já si vždycky říkám, že když mi u vlogu vydáš třeba, nevím, pět vítek, tak jsem vlastně odvedl docela dobrou práci, protože to jako není dost tak rozdíl. Ale že? zlepšuje se to, ale vlastně, vlastně Či, u, Dupyho to je těžko soudit, protože přece ta kamera funguje jinak. Ale vlastně vaše hlavní devíza toho, proč spolu děláme, je taková, že jakoby to umíte udělat tak, jak já si představuju. Přece u těch náhledů, já strašně často ti píšu, jo, takhle jsem si to představil bomba. U těch videí už se, ty, se udělal ty velký krok, jako toho, že děláme spolu pět takže trošku víš, jak, jako, co chci a jak přemýšlím. Takže strašně často já ti něco zadám a přesně i to máte vlastně že to uděláte líp, než já čekám. Že jako zase nechci, aby to zjistil, takže všechno kritizuju, jako vlastně dost často máme přesně jenom pět výtek k vlogu, což si myslím, že je výrazný pochop, když jsme toho dělali živou miliardu. To byly, byly, a, takhle, a, to byly, jako, to jsou vždycky úpravy typu, ty tady jsi nedal prostě písmenko, nebo tady, dají jiný záběr, jo, něco, ale, ale, jako dřív, dřív to bylo tak, že jsme se koukli na ten vlog a potřebovali jsme ještě druhý den na to, aby jsme ho celý upravili, protože se přestřihávaly scény, zkracovalo se to mnohokrát a teďka už prostě víc, víceméně většinou, co ti dám, tak už je jako final jo, cut a, a jenom se dělají Za pár vlogů. Jak, jsme si, jak že... pracujeme prostě díl, tak je tam vidět fakt, že se pořád zlepšem, To já se třeba kouknu taky na svý náhledy. Když si, jsem si vyhledal úplně ty nejstarší, tak to byl hrozný odpad a nejradši bych to předělal, protože <laughs> fakt se mi to nelíbí. A teď když se kouknu na, na, na to, jak, jak to dělám teďka, tak si říkám, dobrý, ještě tam jsou nějaký, co by se mohl změnit. <laughs> to <je> vždycky. <laughs> vždycky to dá jako zlepšit. Ale ty už bych, to, tohle to, co bych ti odevzdal jako před několika lety, no před několika lety, před několika měsíci, tak ty to bys mě s tím normálně vyhodil, si myslím. Ne, máš tam opravdu jako přirozený zlepšení, ty mi to přesně ani nepřijde, že jsi hledáky tak zlepšili. A není to taková doba, je to přesně rok a půl, a když se na to podíváš, ty jsi to viděl, tak prostě to jsou brutální rozdíly, že opravdu, a v editu, jsme se na to podívali, tak taky, že jo. No já hlavně, když by třeba častokrát používám něco starého do nového videa, tak já se k tomu jako vrátím a říkám, taký prase to stříhalo, pak jsem to <laughs> jako stříhal já a vlastně to celé přeedituju znova, to, co jsem už editovat, tak tam třeba vyměním tam hudbu, nebo přidám tam víc jako střihů, dám tam nějaký jiný efekt, protože už vlastně se na to kouknou. říkám si, to působí, to, za, a to působí strašně outdated a zabe prostě umím, teďka tady ty věci a vůbec se jako nevyužívám a nejsou využitý v tom, tak je tam prostě dám, protože vím, že to bude vypadat třeba víc fresh, jo. Vy z vlogy z Japonska, tam jsme jako si myslím udělali úplně kvalitativní, jako mm. brutální skok v tom, že prostě za A si myslím, že tam hraje hrozně velkou roli v tom, že je prostě i pro tebe, i pro mě Japonsko je jako vlastně láska, prostě, že to fakt jako tomu chci dát tu péči. Mm pak mě teda jako naštval jsem viděl ty views na tý šibuje, se kterou jsem říkal, to je bomba, to bude dobrý vlog. <coughs> A pak jako říkám, tak nic moc, no. A jak se to nepovedlo, ale no, nevím prostě no, proč. Bych je, se se na vlog šibuji, prosím. To je je pro mě dobrý. záhada, jako běžně, myslím si, že dokážeme dobře analyzovat naší práci, že víme, proč nějaký video nefungovalo, víš, myslím si, že nejsme ty youtubeři, co by to, což je hrozně v módě sváděli na algoritmus, nebo dávali to za vinu jako lidem, jako že hej, nekoukáte na vydání ale to je vaše vina, že nemáme ty odběry nebo views ale myslím si, že jsme jako, že dokážeme udělat jo, jo. tu sebereflexi toho, že jako blbý náhled, blbý video, blbý střih, blbý blbý nakleslená rozmoh z tajíčka, já <laughs> si srandu, ale, ale zná u té přesně takový youtuberský insight tam vlastně nevím, mně to jo, přišlo jo. v pohodě, asi náhled bych řekl, ale tak prostě já už nedokážu dělat jestli, lepší. Jist, jist byl jako tmavý, no, jestli tam vadí to. Že... Tak Nebim. za chvilku začnu dělat náhledy na Přesně kanál. A... Já jsme s <laughs> Lukem se bavili, že bude dělat náhledy Po škole na snad to, ale pojďme zpátky k té zásadní otázce. Myslím si, že tohle jsou super insidey a můžeme to ještě probrat. Máš něco k tomu, jaký jsem teda šéf ještě? Že teda byť si řekl, že jsem puntička, což je pravda. Jako, pojďme zprůměrovat, kolik náhledů projde na první dobrou. Že, aby jsme ještě schnuli ten proces, což nevím, jestli lidi ví. Na první dobrou. Já, v tě, já, tady určitě ukážem ty nákresy, co ti posílám. Jako musím říct, tak? že ty se, ty se zlepšil taky, jako v těch nákresech. <laughs> Vy, <nákresi, laughs> Vy jste je znali, že tady určitě diváci vidí mý nákresy, takže já odlehnu už to taky fákám, Běžně už ti pustí hlasovku, ale, nebo já pošlu nějakou ale nebo nějaký fotku obrázek. No. A říkám, hele, udělej to takhle, Luky, boj, nestíhám, dělej nějaké to na to, kámo. Ale kolik procent náhledů? Ty, mě, ty vždycky je to tak, že ty mi pošleš skicu, většinou ti řeknu, jo, vždycky super, nebo než. hele, něco trošku jinak. A když mi pošleš první finální verzi, tak kolik procent náhledů se předělává? Myslím, že třeba polovina. A jak řekl, že polovina? No. Že něco je super, nebo něco. Ale které, tak je je důležité říct, Není to tak, že bychom to většinou jako zahodili a dělali znovu. Je to takový, že vždycky tam něco přidáváme nebo do barvíme, nebo tady nebo... přesně větší díru nebo něco. A tak já to beru takže že nemáš čas, počkej, až máš po té škole, tak <tějí lehle> počkáš, Ale Luke to je mě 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 ten náhled, mi připrav ve třech různých provedeních, 15 různých barevných kombinacích a vyberem jeden. <tějí> no ale jinak teda, jako šéf, já zkrát no, rád poslechnu, pojď. Jak se slyšet, že dobré, Ne, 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 já, já očekávám, já jako klidně kritizujte, já jako můžem na tom pracovat, a samozřejmě skrze tohle video je super nástroj říct, ale mě... já Jo, no ne? tak už se neuvidíme. <laughs> <je, laughs> ne? ne? tak to ta budou váži slova radši. Ne. tak to byl Tomáš po pěti letech, otázkej <laughs> temu. <laughs> uh, za mě je skvělý, že, že, mi hlavně odpovídáš. Protože co už jsem pracoval s pár jako lidma, to jsem se tak jim vědou. fakt trvá jako odpovědět. Takže jsi měl taky problémy, když jsi dělal pro nějaký youtuber stream a to byl hyper problém. No, oni ti neodpověděli, nebo ti pak třeba napsali, hele, teď jsem nahrál video, za dvě hodiny musí být na YouTube. Říkám a. Já jsem dělal právě skate custom, pak jsem dělal taky zase ještě náhledky a tohle. Vždycky jsem jim poslal něco a trvalo to třeba týden, než mi odpovědí. A já si říkám, ty. Co, co dělají, jako, můžou mi odepsat prostě, když něco chtějí, když něco chtějí, tak ať, ať mi jako odepíšou. A u tebe to je, já ti to pošlu a za půl hodiny mi odepíšeš. Někdy za hodinku. Ale, ale jako toho si vážím, že, že jako... Malo kdo odpoví jako já to beru tak jako jasně, že jsi odpovíd, to... jako... Jsi neměl nálep, já jsem <laughs> jako, jako, tak... už taky zvyknu, že mi odpovídá, jo. A když takhle, a to třeba já, já jsem jako hodně náročný, si myslím na, na, komunikaci, že já většinou třeba, mi jako neodpoví 10 vteřin, tak mu instantně uh, volat a on, Ježíš, nebuď hysterický! Třeba <laughs> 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 já třeba něco dělám a teď víš, se, já mám zapnutý ty upozornění, že je vidím na tom telefonu rovno. Takže vidím, to máš píše, ale tohle to a něco dělám, a pak mu odpovím, tohle, ale to máš prostě volá a já už automaticky, že mám odpovědět na tu otázku, kterou jsem si přečet na tom display. Ale jako na Dupyho to bude taky zajímavá otázka, protože rovnou můžeme říct, že vlastně my spolu jsme se jako i kolikrát u videí vlastně, či to kameramanství je dobrý, jaké nebo dobrý, je to asi i tím nevím, je jak, to... jak je bezprostřední, že vlastně jakoby je tam ta jasná odezva toho ví, že náhle mi Dupy pošle, Tomáš mi pošle video, ale u, těch, u toho videa jsme už spolu a v reálném čase to musíme řešit. Je... a můžeš sám říct, jaký já jsem. Vlastně. Tam právě byl... Tam bylo i to, co jsi mě podle mě v tady tom reality mě naučil, že jako víc říkat svůj názor. Takže třeba hmm. něco si řekl, nějak se udělali světla a já jsem si myslel, že by se mohly udělat jinak a pak jsem dostal jako docela dost jasný najevo, ty světla jsou špatně, proč nic jako neřekl. A to stejný, <laughs> tak budeme na další 4K, ne tak půl HD 60, no tak SNQ a, a tady to přesně, což mě jako lehce naučilo. Ale zase, kdyby ti to bylo jedno, jako nikdy si byl podle mě jako přísnej docela jako dost, a to ale, já asi jsem, Ale, ne, nebo ale zase ne? ve finále, ne, já to pochopil, protože víš když já jsem udělal chybu ve videu, tak to není, že bych přidělával práci, jenom že se to nějak změní, to nejde. Já přidělávám práci Tomášovi a zároveň i tobě, takže vy dva se pak byli frustrovaní na dalším natáčení, jako teď si to už nesmí opakovat, ale přijde mi, že když jsi mi pak dal docela dost, jako dobrou promluvu ohledně tady toho že když to je jako relativně v pohodě mi přijde. Že prostě určitě zlepši, se zlepšil, tak jako, nastavení ale Nastavení světel a takový ty věci jako kolem, i to se týče vlogů, víc kontrolovat zvuk, že mi přijde, že teď už jako se nestávají takové jako markantní chyby, které byly dřív, které se staly jen kvůli tomu, že jsem se třeba já bál něco říct, anebo prostě, že jsem si myslel ty vade, že to vím nejlíp a nenechal jsem jako říct si jiný názor. To chci říct, víš co? Protože třeba dupy, jako když se vrátíme zpátky na začátek, dupy se velice dobře prodal, ale vlastně <laughs> jsme hrozně dojeli na to, že dupy umím točit všechno, super, pak jsme začali točit a ty moc dobře, ty to víš nejlíp, kolik jako vlastně fakt v těch videích bylo a pak jsme říkali, hele dupy, a víš, že jako moc neumíš točit. A ty jsme se to jako postupně vlastně pořád učíme. Je, jako společně ty jsi hodně teď jako se zlepšil to rozhodně super práce. Ale jako, jo, jako víš co, je to o tom se umět prodat, ale umět se prodat jako tak, jak to umíš, víš co, jako můžu přijít na pohovor a říct tady, hej, jsem nejlepší redaktor hmm. Indiáne, udělám super recenzi a pak v recenzi. Uh, hra je dobrá a má super grafiku a ten killer nebo <laughs> ty, vole, ty, <laughs> ty vole, jako víš, jako jenom Nechtěl jsem ty diváky jako přemotivovat, aby mi ty všichni nepsali, jak super jsou editoři, přitom jsou jako na víš, jakože je tam potřeba znát svoji jako hodnotu a nepřecenit to, ale tím se asi dostáváme k tobě. Ty k tomu máš určitě hodně jako věcí. <laughs> jako... A teď bude Ale pozor, já šefe. jsem nedávno byl na kafi s, lidmi lidma tady z oboru a on se mě ptal, Ale jak to s tím Tomášem zvládáte, nelezete si na nervy a já mu říkám, no já si nechápu, že to Tomáš zvládá, teď furt na mě čumí a ještě se mu jako musí trávit čas, já bych se střelil <laughs> do hlavy. Tak teď je ten tvůj prostor toho, jak to zvládáš, jaký jsem šéf a jak jako, jak to, že jsi ještě jako nestřel do hlavy. Já bych chtěl slyšet dupy, hlavně aby řekl, jak jsem strašně skvělý, že jsem zachránil všechny ty fuck upy, co, co kdy udělal. No, tak jako můžeme to říct i takhle, anebo prostě jsem se já zlepšil v tom natáčení a už tam ty fuck upy nejsou. Takže no že to jasný, no, jasně, no jasně, ale tak na ale... jsme to tam museli žehlit, no, to, to, byly dny a noci, to já si Jako největší fuck up a ty vole, to si do teďka... a já jsem, to byl moment, kdy já jsem najednou nedokázal si pustit jakýkoliv video, otevřít YouTube a pak tak. na dalších natáčeních jsem se nedokázal ani pořádně soustředit, až to vidět na těch videích. Když jsme natáčeli Burger Fest. Ty vole, to je to SNQ, kam byl fakam, jsem jsme do blbě, SNQ. Mm. A když, pro ty, co lidi neví, když natáčíte v SNQ režimu, který je dobrý na slomo videa, tak je to slomo. <laughs> tak se nenahrává hlavně zvuk. A je pryč, no. Takže polovina toho vlogu nebyla nahraná zvukem. A v ten moment já jsem jak když jsi říká, ne, no, si říkáš, že den dost měl hodně jako škola všechno, tak já měl školu, taky osobní život a teď tady to. A to bylo fakt jako období, kdy já se tím, že mě Kuba nevyhodil. Ale víš co, tak jako zase běžný dělat chyby tam prostě přesně jsou, je to blbý, když potom přesně máš něco, co se prostě podělá a jako takhle. Nakonec se to zachránilo vlastně v pohodě a možná jsme z toho dělali větší problém, než to ve skutečnosti byl. Přidaboli jsme ty, kdyby si to video našli, tak tam vlastně ta část ta je relativně vtipná, když jsme to tam nějak shrnuli, ale jako já jsem tam seděl úplně s hru, co říkal, co budeme dělat, Ale takhle, jako já si myslím, že abych odpověděl na otázku zároveň s tím, já si myslím, že jsem hrozně jako takový laid back pohodový člověk, že jako já si vlastně jako nic moc nikdy neberu. Ale jako občas, a taky myslím si, že mám problém s autoritama lehce, jako s nějakým jako respektováním autorit, tak jako celý svůj život. Já podle mě, podle mě kámo, jsme tam kvůli tomu, kde jsme a nejsme zaměstnaný, protože jo. já bych to taky asi nezvládl. Ja, ale, ale, prostě jako, myslím si, že se se mnou dá vždycky domluvit, že jsem jako hodně právě jako otevřený a laid back v tom, jak, jak věci dělám a nedělám a vlastně mi nevadí, že tě vidím každý den o x hodin. Občas, občas si jako vyměňujeme názory na některé věci jako je ostře, tak to se jedno je vtipný, za, když za, to dělá jako přede mnou a já tam tak jako nastavu ty světla, jo, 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 a se hádá, jak má být, bej, úvod a já... Jo, tak tady já. asi to dám. Tak a to tam je vidět, může... zase střetává i to naše ego, že vlastně jakoby, my si myslíme, že naše verze je nejlepší. A já tak většinou <laughs> si řeknu, ale tak, to je, to je, to je jedno, je to jeho kanál, ale si <laughs> to udělá podle sebe. Já už jsem svůj názor řekl, víš co, já jsem v pohodě. Ale jako jinak já nevím, já si myslím, že kdyby jsme spolu nefungovali dobře, tak už spolu dávno nefungujeme, protože jako jo, pět jo, let je jako... fakt jako, myslím si, že dělat pod někým intenzivně pět let, jako už, už tě jako prověří v hodně jako z aspektech a ještě k tomu, když jsem se jako zkusil i, i kamerama na to bylo teda, já jsem byl tak strašně šťastný, když jsme si někoho našli, protože je vždycky nejvíc frustrovalo, když jsme jakoby ten něco točili a ty se dokážeš vyfrustrovat docela dost. Takže ty jsi jako začal bejt, ty vole, to, tady to musíme udělat, můžeš mi vysvětlit, proč to není zaostřený, jsi úplně neschopný a já jenom. Kámo, já to držím po druhý životě v ruce, jestli co po mně chceš. No ale pak jsme našli Dupyho a všechny blémy mohly jít na něj a já jo. jsem byl v klidu. A dělal jsem si to, co, to, co jako já beru jako svoje gro a co, co mě jde, ale jako myslím si, že i, i v, v rámci těch vlogů a všeho vlastně jsme se už jako i v té komunikaci posunuli na to, že víme, kdy si říct, hele, stop, začíná se to jako zvrhávat do něčeho, jako do čeho by nemělo, pojďme si to v klidu prostě nechat projít hlavou ne a pak se prostě o tom pokecáme. Takže jako... Asi, asi takhle. Jako Myslím tak si, že nám obecně jako pomohlo, proto tu vlastně sedíte, že jako přesně se jako rozmělní ta práce, že jako ono byť jako samozřejmě je nejlepší, když to všechno člověk udělá sám, tak to jako nejde, víš co, jako nemůžeš být prostě, si před kamerou, ještě si nastavovat kameru, ještě si to editovat a byť jsou tady lidi jako Casey Neistat, prostě kteří to zvládnou a nerozumím tomu, jsou to blázni, ale nemůže se soustředit na všechno dobře, víš co, hmm, jako přesně, dříve jsme to dělali tak, že jsme si stoupili před kameru, ty jsi to tam kolem toho skákal, nastavoval to, já jsem vymýšlel tady, jak to uděláme, víš, a přesně a tak to vypadalo, jako byť jsme to zvládli, tak jsme z toho bavili úplně na prášky, <laughs> jako ty ty dupy a jako a vlastně to je super, že se o to, já třeba se o to vlastně do, dupy může vůbec nezajímá, já si řeknu dupy mu, tady to nějak nastáv, prostě zkon, občas to zkontroluju, ale vlastně jako dávám ti důvěru v tom, že to bude nějak vypadat a jako já to chci pustit z hlavy, já to nechci vědět. Jo. Já do dneška bych vlastně asi neuměl nastavit kameru pořádně. Ono to jako šlo hrozně vidět. Uh, mi se hrozně moc zlomilo těsně před tím uh, kdy se hrozně přetáčelo. Hmm. tak tam jsme v jeden den natáčeli tři vlogy. A i když to byly jako jednodušší vlogy, že jsme tam nedělali to effect, který jsme dělali měsíc, tak ne, jsme šli dělat tři videa. Ani jako žádný konflikt, úplně v pohodě, nasmáli jsme se šíleně. A ty vary tam to bylo jako hustý, že každý věděl nějak plus minus, už jsme byli tak zaběhnutý, že každý si dělal to svoje. A na to příjemně šlo. dělat tři videa za sebou ty vary a jako nezabít se u toho. A ještě já jsem jako odcházel s dobrou náladou. To bylo tohle jako... je těžký u těch videí, víš, tím, že to je přesně práce a tohle, tak sami víte, že já vždycky jsem říkal, jakoby můj cíl toho videa je prostě, tři kámoši dělají kraviny a prostě, a přijde mi, že na těch videích je totiž vidět. Víš, když jako přesně teď jsme dělali, prajovali věci, úplně koncept, kámo, já prostě z toho umírám, prostě úplně stupidní, ale jako za mě to je vtipný video, že prostě přesně jak to říkali u stát, co dřív Beastovi fungovalo, prostě, když bych to řekl anglicky, ačkoliv ty anglicizmy nemám rád, tak prostě just boys, being boys, prostě hmm. kluci dělají ptákoviny, jo, jo. prostě. A funguje to. Za mě, víš, naše série vole, vaření pejská kotičky, to jsou prostě dva retardy, co si s tou před kamerou, za kamerou je další retard, vaří tam úplně nesmysly a je to vtipný. A tak já ani vlastně neví, jak jako ta série vlastně vznikla jenom tak, že já jsem jako šel a řekl jsem si, hej, můžem Vařit dort podle Pejská kočičky. Já jsem to vždycky chtěl udělat. To byl takový můj dětský sen se na to koukal, miloval tu epizodu. A ty si řekl, no tak jo, tak slyšel recept a, a uděláme to. A jsme to udělali a pak prostě najednou další video a další video. A vlastně ten Pejský s kočičkou se staly. já to beru jako takovou výmluvu pro nás, že jsme naprosto antitalentovaní nějaký ano, vaření. Ano, ano, ano. A tím pádem, když máme na sobě kostým Pejská kočičky, tak doslova můžeme jíst a vařit, co chceme, a nikdo nás za to nemůže soudit. Jo. A nemůžete nás za to soudit. Ano. Já bych vás stejně soudil za ten jako croissant v trojobalu, to je to prostě věc v řádku. <tějí> to je, to je to byl křupavý, Seven Days Croissant. Na svíčku obalovanou v, v oreu to podle mě nemá, ale... <tějí> ale jako, jo, bylo to, bylo to jako... A jak když říkáš, vlastně jako boys being boys, a vždycky, když jdu na natáčení, tak jako já vždycky jako už už tím, že mi v hlavě tak jako lehce přepíná, že už se jako blížím a už jsem na tom setu a vy to vlastně víte, že jo, vždycky najdou kamery, ale já už, už jako už dávno, už říkám vtipy, vtipně, dělám absolutně random věci, že se jako tak jako dostanu do té persony, já nejsem reálně jako zas až tak jako přehnaně, jako nechci že retardovaný, tak a jako, jako trošku jsme, jako. Ale, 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 Když jako, jsi nenajedený, tak to jako to tě nepoznávám. Tak to samozřejmě pěkně agresivní, jako, se mimochodem dneska jsem jako tak jako lehce, takže opatrně, jo. Přiděl mu někdo jídlo, ty. To je oběd. Nicméně blížíme se do finále a přišlo by mě fire, když vy teda jste zhodnotili mě, což jste se stejně ještě drželi při zemi, protože ty bys tady mohl říct spousta jako věcí, které jako dělám. Chceš to říct, nebo chceš nechat někdy do budoucna? Jako Kamu, asi, mě ně pozvou na nějakého pořádného podcastu. Soudu, tam, a kde nebudu, vidět, kde nebudu, jo. to jsem se a, Volec, ideálně, válně. ideálně, ideálně válně, to s nějakým paywallem, to <laughs> nemůžeš nikdy vidět. Jaký je housebox do opravdy? Vlastně. na to nemůže zareagovat. Já to jenom bejtnou prostě, kámo. A jim řeknu, hele, třeba 10% z toho podcastu chci. jako to máš by mohl ještě hodně věcí, ale to si necháme někdy jako do příště. Byť si nemyslím, že tohle bude pravidelná série, přišlo nám to vtipný jako takhle, takhle, jeden speciál. Uvidíme co do budoucna, ale... Já jsem vlastně chtěl říct to, že když třeba byste mě takhle hezky ohodnotili, což ještě pak se o tom promluvíme, jako Což už jsem docela kritické já, jako, určitě, to, určitě to bude mít následky. Takže skáníme náhledka. práce. Já se chtěl vypíchnout vlastně jako to, na co se lidi taky ptali, jako jak vlastně makáte vy a jak jsem spokojený. Tak já <laughs> ale ne, jako my jsme to nakousli, ale jako s Dupin jsme reálně řešili, že jako v obou straně jsme v nějakou dobu tam celkem straglili, ale myslím si, že jsme to krásně vyřešili jedním fakt upřímným pokecem, když jsme si sedli na šíšu. Růzodně. A jako... fakt jsme si jako velice upřímně pokecali a od té doby vlastně to klape jako hodinky, takže já jenom nechci, aby to v tom videu působilo, jak je všechno super, ty vole kamarádi, bomba, a tohle. Ale jasně, že jsme si, jako si myslím, úplně všude. I tady přesně redakce Netflixu Indiana by nám mohla úplně vyprávět. Že prostě, jakmile máš víc lidí pohromadě, který musí něco dělat a vzájemně od sebe něco očekávají, tak jasně, že budou stragli. Já si pamatuju jedno video, kde tý list Kinder videí. Tam ty nejsi, že jsme se brutálně před tím pohádali. Hmm. Už nevím, kvůli čemu. Já myslím, že jsi nemocný. To jsem ti možná řekl, ale jsme se hrozně pohádali, kámo. Je video bez Tomáše a už nevím kvůli čemu, úplně kravina, nevím kvůli čemu. Pamatuješ si to? Kdy Japonsku jsme se hádali. Jo, no, to máš Nebo jsem já jsem se nehádal, Jo, jsem, ale... to si mi připomněl, to máš mě do Japonska, vysral se na mě, vole. Děkuji Tomáši, že <laughs> proto, jsi nejel, proto, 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 že... Že... <laughs> A protože, ano, ale jak to, jak to dopadlo, ještě poslední dny v Japonsku, kdy ty jsi tam natáčel na rychlo vlogy, tak já jsem ještě stále stříhal videa no, na oba dva, dva kanály, a, kanály, no, já No, se mnou, už jsme mi to připomněl, už jsme jsem zase naštvaný, ale... <laughs> ne, ale ne. že to není, že to je vždy. ale teď už to s Dupy funguje a musím říct, že jako já jsem spokojený s tím, že Dupy funguje velice dobře. Ale chtěl jsem vyzvinout jednu vlastnost, kterou vlastně, proto je Tomáš se pět let, proto Luky teď s náma je takovouhle dobu a vlastně po škole spolu jako počítáme, že to konečně rozjede. Je to, že máte vlastnost, kterou si myslím, že velice hodně lidí jako postrádá a je v tomhle oboru, nebo vlastně možná v jakémkoliv oboru, velice důležitá. A to je to, že u vás v obou se podle mě, já bych se hodně přemýšlel, abych si vzpomněl, že se to někdy stalo, jste neposlali nikdy nic pozdě a nikdy jste jako nemysleli nic. Že to jako není, že já bych ti řekl, hele, se stříháme video a ty jsi řekl, hm, dneska se mi nechtělo, nebo hm, jsem nemocnej, nebo hm, mám toho moc ve škole, byť já u Lukyho to vím, tak samozřejmě vím, že to máš taky hodně. Tak u, u Lukyho si to nepamatuju, že by jako nevyšlo video kvůli tomu, že by nebyl náhled, že se to Kdyby nestihlo. To vždycky prostě náhled je. Možná tak vždycky jsem odevzdal přesně v šest. Jo, že třeba jsem zavolal, říkám, Luky, potřebuji fakt už náhled a Luky, jo, jo, za pět minut posílám, jako. ale výjimečně. Což jsou, ale což jsou vlastnosti, které z pohledu nějakého člověka, který má nějaký lidi, který něco potřebuje, tak je to klíčová vlastnost. Hmm. Víš, že jako, co znám youtubery, tak mají spousta, že jo, editorů tohle, který přesně, já pak říkám, hej kámo, proč nevyšlo video na ten kanál už jeden, a on, mm, editor ho neposlal, a já, jak editor ho neposlal, a on, no, nějak se mu nechtělo, a já, jak se mu nechtělo, <laughs> strhnul jsem mu teda peníze, že jo, a on, ne, tak víš co, jako já ho nechci zase tak prudit. A já jak ho nechceš prudit, prostě úplně. Tak dneska nic nevíde. <laughs> Takže to témá, ale vlastně i, to můžu říct i u tebe, vlastně jako. Byt... Já jsem ze začátku s tím měl velký problém. No. no. ale vlastně taky, ale už se nestane, že bys přišel pozdě, nebo jak. Jednou že bys jsem ne... přišel pozdě, sice o hodinu, ale jednou jsem přišel pozdě. No, ale víš co, ale naučili jsme se to. Jo, ale vlastně, jo. že to je na tomto pro mě skvělý, že s váma můžu počítat. Že, a to jsem taky chtěl říct. Třeba taky se někdo ptal. Já třeba, ty máš super vlastnost, to, že na tebe je fakt kurva spolech, jako víš, že včera jsme to spouřili, ty se na to taky ptal, já nekoukám už na let's play. My je vydáme Vá, a já se jsem je neviděl. <laughs> ale já jsem je neviděl. Já je vidím, občas se na ně podívám zpětně, že řeknu, hele, bylo to super stylitované, nebo to bylo napřed, ale to už neříkám většinou teda. Vlogy spouřešíme, ale vlastně já vím, že já na ty let's play už koukat nemyslím, či vím, že sedituješ tak, jak chci, tak, jak si představuju a ještě tam přidáš něco navíc. A to jsou skvělé vlastnosti, které vlastně já Potřebu od lidí. Víš, jako, a má máte je, a proto to funguje, což je super. To mi připomíná jenom teďka moment z nějakého, nevím, kde to bylo. Myslím, že to bylo nějaký Monbazu nebo Drive, Long Drive, že jsi tam říkal, no, hele, tady můžeš dát tady ten efekt, a ty jsi to jako vysvětloval. Což já vždycky, když, mi, jako, když se stane, to jednou, jednou třeba za video to řekneš, tak říkám, to je rostomilý, že se mi snaží jako poradit, to já jako beru. A, a, pak se jako tam na mě víceméně machrval, že já už jsem přišel na to, jak ty to děláš totiž. Úplně, že jako jsem tu tvoji formuli a tady bys měl dát tady ten efekt. A jako, já říkám, no jasně, jako bude tam. A byl mi hrozně vtipný, jak jsem byl z toho úplně jako nadšenej, že zvěděl, kdy já tam něco jako dám. Protože že si se učíme, jako to, že, ale to si, že dělám něco začnu vysvětlovat, tak to máš udělat. A pak a se stejně jak to nějak nějak udělal, to, to nějak a teďka Ječo. třeba jako posledních, my jsme se vždycky posílali, že jo, intra, teďka nějak moc ty intra neposílám, že častokrát jsou to buď to nějaký, že už to jako začne rovnou ve hře, nebo Mění se to, no. A nebo, ty mi prostě nedáš absolutně žádnou představu a řekneš prostě jenom, no hele, Tome, tady prostě in-game intro, začínáme, efekty, vyhraj si. <laughs> a dále dělám i Lukymu, že, mu, že dřív jsem mu poslal přeslý ten nákres, jak to nákres. má vypadat. A teď už jsme Luky, Ať tam něco takového dlouho je a vyhrají si. <laughs> jako... Ale řekni mi, co je lepší. Tak chceš jako přesně zadání, nebo máš rád tu volnost? A já furt nevím. No, mě ve mně vadí, mi máš volnost, ale je pak strašně annoying a ty to naštěstí neděláš, ale už jsem to v životě zažil, že mi někdo dal volnost a pak by to opravoval, vole, jak kdyby mi k tomu dal prostě recept. Já to je úplně strašný. Že vždycky mám volnou ruku, ale pak třeba tam něco chceš jako, že nějak jinak, ale když mi zase zadáš tu přesnou práci, přesně takhle to má vypadat, tak si říkám, ty ale já bych to udělal možná trošku jinak. Takže to Jasně, je takový no. jako... Mě to připomíná úplně krásný příklad, je naše spolupráce z druhého slow motionu, kde nebudu zmiňovat teda značku, ale kde nám víceméně bylo slíbeno, že budeme mít nejvíc vole volný ruce ever. a pak no. jsme, pak jsme jako nemohli udělat tři čtvrtě věcí, protože to připomínalo, ale válku bylo to moc brutální, jako a tam je důležité říct, že to přišly ty připomínky až potom, co to No jasně, říkám, že nám slíbili nám volnost. to, oh, no, je, je přesně důležitá myšlenka, že když náš někomu volnost, tak mu ji musíš nechat. Jo. Víš, si jako, není to jako, jo, pak. Jo, toho, jako dal jsem ti, víš, že jako spousta grafiků mě říkalo, že se nejusíš, ty klienti, co řeknou, že neví, jak to chtějí. A pak ty jim to počíš a oni... Mm -hmm. No, ale tvůj, začátek byl tady, takže jako, jako, ty jsi mi dal nula, jo, takže jo, jako jo. nemůžeš čekat, že najednou jako z nula udělám jedna a bude to tvoje jedna. To prostě takhle nejde. Každopádně tohle bylo taky, řekl bych, celkem upřímný jako pokecání. Myslím si, že jako sovětský speciál to jako účel splnilo. Dejte nám vědět, jestli tohle byste chtěli časit nebo ne, ale už nám došly témata, už jako rozpočet na to není. Já no, to musíme na hero, hero. Takový, <laughs> takovýhle studio, bohužel nemáme doma, když každý den. Ještě jednou děkujeme Indiánovi, že jsme to tady takhle měli krásno, mohli jsme tu bejt. Vám děkujeme za to, že jste tohle viděli. Určitě napište, co na to říkáte, jaký to je takhle z jiné strany nás vidět. A pokud se dokážete prodat, tak nám určitě napište kamerama a grafika který ne, ne, to ne, ne, ne. nepotřebujeme, ale pokud <laughs> tak. máte pocit, že byste něco jiného zvládli, třeba produkční by se nám hodil, content writer by se nám hodil, hledači her by se nám hodili, takže pokud máte pocit, že se umíte prodat, napište a užijte si Silvestra, nebožerte se a všechno nejlepší do nového roku. Usiv a mávat. Ale ty máváš tam a my máme tam. Tak já budu mávat tam. Taky tam. Tak <laughs> tamhle.